A dobrý den nočním sovám. A říkám to náhodou, protože jsme si řekli s Pavlem, že budu chvilku ještě filozofovat jenom tak o ničem, 5 minut, když náhodou někdo přijde. A tohle je něco, co mě jako noční sovu většinu života drtí, že jsem příslušníkem nějaké té menšiny, možná jedné z největších na světě. A jak se těžko vyrovnám s tím, že mě prostě celý svět tlačí k tomu, abych někdy vstával. A samozřejmě mě to napadlo kvůli tomuto tématu, protože se vlastně jdeme bavit o postavení a roli a já nevím, nárocích a ambicích v části té úplně největší menšiny na světě, což jsou muži. A což je takové trošku i zvláštní téma dneska, když vlastně po tom staletém nebo 120 letem bojí feminismu za to, aby ty vlny, které v našem sociálním okruhu se snažili odstrčit ženy z veřejného života, kam jsme si to dostali, jak to vlastně funguje. A byl jsem si skoro jistý, když jsem o tom přemýšlel, o tom úvodu, že bude hodně typické, že v publiku budou samé ženy. Což jste mi narušili, teda s Pavlem jsem počítal. S Pavlem jsem počítal a ještě máme jednoho návštěvníka, což mě těší. Ale že to vlastně... To bude jedna z mých otázek později. Co nás vlastně charakterizuje ten zájem o genderové vztahy, jak to vlastně máme, proč to máme, jak to funguje. Zmínil jsem Pavla, abych už nemarnil čas. Pavel Košák je pracovníkem programu Varianty společnosti Člověk v tísni. Společnost Člověk v tísni to besedu uspořádala, připravila mi krásné podklady, takže když se něco pokazí, tak to bude jenom moje chyba. A dovolte konečně přivítat účastníky. Na začátku to budu číst. Začnu od vás, Ivan Vodochodský, sociolog, který se zabývá právě otázkami rovnosti žen a mužů v radě vlády příslušné. Pan učitel, přesný jméno Tomáš Knobloch, učitel v nemocniční škole, taky ze zkušeností skautského vedoucího. A Jonáš Haber, psycholog, zdůrazňoval jenom psycholog. Žádná instituce. Takže já si přečtu to východiskové tvrzení, které jste možná, a omlouvám se, pokud někomu překáží, že ta sestava není úplně přesně, jak byla avizovaná, zasáhne do toho rodinné důvody, ale pan Haber byl připraven, srozuměn, že tady bude pro případ potřeby. Takže všichni jsou připraveni a to východisko, které jste už možná četli, nejen v mezinárodním srovnání vykazují čeští kluci horší výsledky ve škole než dívky. Častěji je jim diagnostikován Aspergerův syndrom, poruchy pozornosti s hyperaktivitou a podobně. Údajně více se uchylují k šikaně, agresi, drogám a únikům do paralelních světů, jako jsou počítačové hry nebo party. V předškolním vzdělávání učí jen necelé procento mužů, na prvním stupni to není mnoho lepší, a i na středních školách představují učitele výraznou menšinu. Kvůli vysoké míře rozvodovosti a pracovnímu nasazení absentují často otcové i při výchově v rodině. Takže tady kolegové připravili úvodní nástřel, jaká úskalí představuje výrazně feminizované školství pro děti, kde hledají mladí chlapci svoje mužské vzory, kam unikají před školou a jestli si to vůbec myslíte. Jsou ta citovaná studie, o které zmíním víc později, jestli její závěry vám konvenují. A ještě, já jsem neviděl film, tahle země není pro starý, ale ten název víte, že často rezonuje, často se používá. Je česká škola pro kluky, jsou znevýhodňování. Septám se pana promiňte Knoblocha, který už vím, že má k tomu nějaký postoj. Dobrý večer. Ta škola, já si myslím, že je pro kluky, že já s tím tvrzením úplně tak nemůžu souhlasit, protože
protože i ti kluci si v té škole najdou něco svého. Já učím převážně přírodovědné předměty, přírodopis, částečně chemii. A u mě ve třídě většinou dosahovali lepších výsledků v těch technických předmětech kluci. Zase je to tak, že ty holky se prostě všechno hezky naučily, měly krásně vedené sešity, bylo to strašně jako fajn. Ale když bylo potřeba vyřešit nějakou zapeklitou otázku, nějaký problém, tak většinově to byli kluci, kdo s tím řešením přišli. A teď je otázka, protože ty studie zmiňují právě ten problém, že s tím škola neumí pracovat s tím, co říkáte vy. A že je to i z části problematické, protože německé studie prokazují, že třeba zaostávání dívek v matematice je předsudek, který je prostě posilován tím, že se vlastně takhle k ním chováme. Tahle česká studie, dva roky stará, tvrdí, že učitelé nejsou sto posoudit tu originalitu, vynalézavost, dbají spíš na ty čistě upravené sešity, pak holky známkují lépe než kluky se stejnými nebo lepšími výsledky. Je to pravda nebo ne? Podle vás. No já když jsem začal učit na základní škole, tak mě bylo nějakých 22, 23 let a ještě jsem si dost dobře pamatoval středoškolská léta, kdy mě strašně prudilo, že si ten sešit musím vést hezky a že musím mít ty okraje. Takže já jsem tohle třeba nikdy nevyžadoval a možná to je nějakým osobním nastavením toho učitele, kdy tomhle má velkou volnost a dostáváme se do problému, jestli má hodnotit, řekněme v úvozovkách, objektivně, tedy to, co je opravdu předvedeno, to, co se dítě naučí, co zná, co ví, nebo jestli může zařadit nějakou míru subjektivity. Co by na to řekl sociolog pan Vodochodský? No, já si myslím, že subjektivita, že je ve školství velmi důležitá věc. Já bych se ohradil proti tomu vnímat feminizaci, když tady to slovo zaznělo, feminizaci školství jako nějaký problém sám o sobě. Já bych prostě nesouhlasil s tím tvrzením, že převaha žen ve školství, že je nějaký prostě samo sebe vysvětlující problém. Myslím si, že to tak není, že prostě problém školství tkví úplně v něčem jiném, než v tom, že je tam převaha žen, a si myslím právě naopak, v mnoha ohledech vlastně můžeme být všichni vděční za to, že tam ty ženy jsou, že jich tam je tolik. A proč říkám, že je důležitá subjektivita, protože v tom, jak je ten systém nastavený, tak podle mě hrozně moc záleží na osobnostech těch učitelů. Jo, prostě ten systém nedokáže kompenzovat nějaký osobnostní deficity, si myslím, u učitelů, takže hrozně moc záleží na tom, jaký ten učitel je člověk, jaký má charakter, jaké má osobnostní vlastnosti, jak dokáže s těmi dětmi pracovat. Takže to je pro mě takový další argument, proč prostě moc nevěřím na to, že ta problematika vede někudy po nějaké genderové linii a že kdybychom přidali více mužů do škol, takže by se tím něco vyřešilo samozřejmě. Jste zmínil, že ten hlavní problém je jinde, je to něco, co se našeho tématu týká, co stojí tady za zmínku? No já myslím, že ano. Myslím si, že ten problém zkrátka podle mého názoru je v tom, jak ten systém je vysoce institucionalizovaný, byrokratický, což ve svém důsledku často vede k tomu, že vlastně i ženy, které v tom školském systému fungují, tak jsou vlastně tlačeny tím, že ten systém je vlastně jakoby silně mocenský, založený na nadřazenosti, na podřízenosti, takže vlastně nutí i ženy k tomu, aby se chovaly leckdy v tom špatném slova smyslu jako muži, když to zjednoduším hodně. Aby prostě v momentě, kdy se dostanou do role třeba ředitele školy, tak vlastně přistoupili na ta pravidla, která jsou diktována tím systémem. A tohle to si myslím, že je ten
abych ještě zmiňoval nějakou studii. A já sám nejsem odborník na genderové vztahy ani podobně, ani se snažím se nebýt na to názory. Když jsem zmínil, že jde o nějakou studii, tak to je z roku 2014 od Petra Matějů a Natalie Simonové. Dokládají tam i nějakými čísly, že kluci v testech měřitelných písemných dosahují lepší výsledky třeba v matematice, ale výsledné známky mají horší než dívky. A docházejí k závěru, že vlastně vzniká absurdní situace, kdy dívky tak získávají vyšší šance dostat se na gymnázium, na střední školu, která vede přímo k vysokoškolskému studiu, že násobně roste jejich šance získat vysokoškolský titul, což je ale v příkrém rozporu s tím genderovým problémem, o kterém víte, že vlastně mužské platy jsou ve finále stejně vyšší, a přikládají to k tomu, že škola dívky nadhodnocuje, a pak vlastně v té realitě jakoby víc selhávali. Bohužel ta studie samozřejmě nezabývá otázkou mateřství, rodinného života a dalšími to. Takže ve světle toho, co zaznělo a co jsem ještě připomněl z té studie, jak to vidí psycholog pan Haber? Jak jsem poslouchal kolegy, tak mě tam tak jako nejvíc bliká to, co není asi genderově specifická věc, ale asi praktičnost toho vzdělávání. A já si myslím, že pro kluky je asi daleko těžší vydržet ta statická forma, ta nepraktičnost, neužitečnost toho, co se často ve škole praktikuje. Souvisí to určitě i s tou byrokracií a s tím systémem, který prostě je to mašinerie, která jede a od ředitele dál, že jo, padá to směrem dolů, co se tam nedaří. A když si vzpomenu na svoje první hodně těžké pocity ze škol, no právě proto, že jsem ve 14 letech nastoupil na gymnázium, k čemu mi to je, že vůbec nepotkávám život, že nevím, co bych tady mohl vytvořit. A zdá se mi, že pro mužský princip je daleko jako těžší nic za sebou nezanechat, protože u ženy je to takový jakoby jasný, že prostě budou to ty děti a tak dál, a ten muž, který potřebuje tvořit tu, že v hmotě stavět, zasadit strom, to je ta klasika, já to u sebe hodně vnímám, tak v té škole je strašná nuda. A z biologické podstaty já tak hodně jako sleduju přírodu a porovnávám si, jak ty samci se tam chovají. Ženy mají hrůzu z takzvaný agrese, že jo, to je přirozeně, se soupeřit, projevit ty hormony, které jsou v těle, a ten kluk tam musí sedět a poslouchat monotónní nebo nějaký jako věci, které vůbec neví, proč by to měl poslouchat, protože ho to nebaví, neví, co by si s tím počal, nic tam nevytvoří. Zdá se mi, že tohle je taková jako pro mě velká bolest školství, tak jak já jsem to mohl pozorovat, a vlastně i v dospělosti ve svém věku pořád cítím následky toho, že se mi nedostalo to vzdělání, to, ty dovednosti, které jsem si neosvojil, který jsem chtěl. A nemůžu to dohnat už nikdy. Samozřejmě musím chodit do práce. A zdá se mi, že ty kluci skutečně, když vidím život na vesnici, kde je hodně těch podělných profesí, tak když to je šikovný chlap, vydělá si dobrý peníze, myslí mu to, tak prostě, když může vytvořit nějakou hodnotu, tak to jsou spokojení lidi. Zatímco v těch vysokoškolských vzdělaných skupinách potkávám hodně depresivních, neurotických postav. Takže samozřejmě je to výběrově, ale zdá se mi, že ta praxe mě teda v té škole chybí maximálně. A je to jedno, jestli to učí učitelka, jestli to učí učitel, prostě na tom pohlaví nezáleží, ale by to bylo živý. Jsme tam jako kluk se nudí v té škole, když si to představím. A rád bych se přesně toho tématu teďka zmocnil univerzálně. Doufám, že člověk v tísni dovolí zapojit všechny, protože mluví muži, je tady totální převaha žen. A mám k tomu, to znamená, mám na mysli nejenom otázky, ale že budete chtít prostě říct svůj názor. Mě to zajímá i proto, že jsem po všech stránkách velice netypický muž. Uměleckými sklony, zasněný, mám rád piplavý práce a předělávám třeba nějaký jakoby designy výtvarný, tak dělám na ně parodie, nesportující, řemeslně nepraktický. A teď je otázka, samozřejmě takový jsme, je nás spousta, a teď je otázka, jestli to genderové rozdělení, jaký máme být, jestli je to otázka prostě 1%, 5%, nebo prostě 50% mužů nejsou typičtí muži. No, to mě zajímá, jak to teda vlastně je s tím, co tady pan psycholog říká. Mě to, co pan psycholog řekl, jako musím říct, dost to podělá, protože
A nevím, jestli jste slyšel někdy o tom genderové stereotypy a podobně. A v tom je vlastně to jako strašně nebezpečí, že my vlastně pořád jako generalizujeme a máme potřebu rozdělovat teda tu populaci na jako holky a kluky. Jo. To, co jste říkal, že jako ženy budou v klidu, protože za ní má něco zůstane ty děti. Proč automaticky předpokládáte, že každá žena to dítě bude mít, že ho chce mít a tak dále? Jako, to nebudu. Možná jste se ty vozovky. Jo, tam padlo víc věcí, to asi nemá smysl rozebírat, ale chtěla jsem říct, že si myslím, že důležitý je jakoby přistupovat ke každému tomu dítěti individuálně. Nehledím na to, jestli to kluk nebo holka. Prostě přistupuji k němu jako k člověku, který je prostě individuum sama o sobě. A má jako může mít neskutečnou škálu vlastností. Často se říká, že kolikrát dva kluci k sobě mají o dost dál než holka a kluk. Takže prostě ty rozdíly jsou. Já si myslím, že nemá smysl jako se bavit, jestli jako 2% nebo 50%. To prostě je jako totální nesmysl, protože bychom se nikdy nedobrali jako nějakého výsledku. Jo? Ale prostě přistupovat tím dětem ve škole tak, že jsou tu individuální jedinci s individuálníma potřebama, který prostě je jako úkol školy nějak jako naplnit a někam je dál vést. Jo? Takže tohle přijde, musím takhle jako příkře. Jako i dost nebezpečný vlastně. Proč vlastně ta škola takhle jako furt se vlastně ty stereotypy pořád se jako znovu opakují, že nic se připadá nám, že se nic nezmění. Mám zkušenosti s studentkama z gymnázia, který mi píšou, že prostě přesně jako přírodovědný učitel jako měli nejlepší výsledky v olympiádě, ne v někde, já nevím, nějaký písem se nebo někde, ale prostě ten učitel se zeptal kluků, jestli ti na olympiádu, jo, nezeptal se vůbec holek, přitom oni tam prostě chtějí a to jsou prostě desítky případů, takže prostě je to strašně složitý, ale ty holky jako o tom mají zájem a ještě jsem chtěla říct, že když jako se bavíme o klucích, tak si myslím, že se jako musíme být v holkách, protože to prostě jako spojitá nádobu. Děkuji moc, budete chtít ještě, skákejte nám do řeči, to je úplně super, chcete reagovat? No, tak já bych už zareagoval, protože samozřejmě každý se zaměří na část dělení, která nějak jako odsloví. Já jsem se naopak snažil na začátku říct to, že to, ten gender tam nehraje roli, jako těch učitelů. A tím, že jsem mluvil tak trochu jako za sebe, tak samozřejmě já nemůžu mluvit za ženy, jo, ale nebylo to vůbec gro toho sdělení. To, že tam hraje roli gender. Možná jsem chtěl důraznit to, že kluci to můžou mít těžký v tom, že ty mužské hormony prostě s tom těle dělají větší dynamiku. To jako si myslím, že se dá poznat, když kulturistka prostě dopuje, tak prostě je to dynamičtější. Je to prostě těžký. Ale samozřejmě jako můžete si říkat, že to je zase další předsudek, že teda mužské hormony to nedělají. Zdá se mi, že prostě ta příroda nám ukazuje, že některé věci jsou rozdílné naopak, jo, u těch pohlaví. Takže mně se zdá, že prostě když jsem pozoroval skupiny holek a kluků na škole, že ten klukům ten tělocvik o něco víc pomáhal, holkám samozřejmě taky, ale pro ně to bylo hodně esenciální, aby u té školy vydrželi. Ty problematický kluci, s kterými jsem pracoval. Jo, a vůbec to není tak, že by holky neměly cvičit. Já si myslím, že se snažím ke všem přistupovat úplně stejně a že individualita je základ vždycky, ale pokud se máme bavit teda o tom, co kluci potřebuje školství, tak to je takový, že já bych klukům přál o něco víc pohybu a holkám, jestli budou chtít, samozřejmě budou sportovat taky. Jo, jakoby pohybu. Ne pohybu sportovního, jo, ale prostě toho vnitřní, že se volnosti, ale tak ale školství, tam jako, nevím. Jo, dobře víme, že mnohé školství dneska pracují, že vlastně to sezení v lavicích s rukama za zády už není univerzální, bohužel převažuje. Teď se nám tady objevily celkem dvě témata. Vás poprosím, protože vy jste o té individualizaci mluvil později, ale teď se vás jako učitel přírodovědných předmětů zeptám, jestli vy máte názor na vliv hormonů, třeba opravdu, nevím co přesně teda, jestli jste od biologie nebo jenom od matiky. Od biologie. Výborně, to úplně se nabízí, takže pan Kralboch. Já musím souhlasit s panem kolegou, protože je to tak, jak říká, já to v těch hodinách vidím taky a obzvlášť to vidím v těch hodinách, které už jsou třeba později odpoledne, kdy už ty kluci se vidějí na tom hřišti a potřebují ze sebe nějakým způsobem něco dostat, tu energii, kterou prostě mají. Já si myslím, že to je takovej moderní celospolečenský jev, že toho pohybu nám obecně ubývá.
A potom to zvlášť my muži těžce nesem a pak nám rostou břicha. Což čehož já jsem důkazem, jestli jste dokončil myšlenku. Ale já se připojím k tomu. Jsem tady zdůraznil, jak jsem netypický muž. Ale ve finále jsem taky chlap a některé reakce prostě jsou stejně pitomé jako u všech ostatních. Jako jo, možná ty hormony v něčem roli hrají. A pak to nastavuje nějaké vztahy mezi holkama a klukama a nevím čím. A teď se vrátím, abych se v tom nezamotal, co můžeme udělat pro tu individualizaci. Protože pochopil jsem správně, ta byrokracie snaha sjednotit maturity, sjednotit všechny hodnotící systémy pro všechny, která zase ta studie dochází k tomu, jak je to nesmyslné a kontraproduktivní, co můžeme udělat a co můžeme udělat ne na individuální úrovni té školy, toho ředitele, toho učitele, ale celostátně. A vy byste měl mít k tomu blízko, jak jste rady vlády právě. Tak já myslím, že co můžeme rozhodně udělat, tak je se pokusit oprostit od všech stereotypů, které si této problematice snadno nabalují. A já bych se teda přiklonil k tomu, že samozřejmě jako jedna věc je převaha nějakých teoretických předmětů ve školách, učení se podle učebnice, zemíva věci a tak dále. S tím naprosto souhlasím, že toho je někdy příliš a je to vidět i na tom, jakým způsobem se třeba v dnešní době vymezují ty školy, které se snaží jít nějakou trochu alternativnější cestou, vznikají nové nebo prostě se nějakým způsobem transformují, že tam je právě často kladen důraz na tu praktičnost, na to, že se ty děti učí tím, že ty věci dělají, že jdou ven, prostě, že ten přírodopis se neučí z knížky, ale že prostě jdou do lesa nebo na louku někam prostě si to ukázat, že něco vyrábí a tak dále. Ale já bych spíš se klonil k tomu to oddělovat od toho genderového hlediska. Prostě nemyslím si, že to je něco, co jako by lze jednoznačně přiřadit tomu, že kluci to mají takhle, holky to mají takhle. Jako jednak z mojí vlastní zkušenosti v něčem třeba mám podobný, jakoby, podobnou zkušenost, o jaký mluvíte vy sám u sebe, svojí jakoby nějakou typickou mužskost v nějaký orientaci na technické věci a tak dále v sobě objevuju v pozdějším věku, jo, v dětství třeba jsem byl prostě ve škole, jako si myslím spíš dítě, kterýmu to se zadní v téhle věci a poslouchání nevadilo. A naopak třeba moje dcera, který je 11, tak si myslím, že prostě ve škole stejně tak trpí, když musí dlouho sedět v lavici a poslouchat a nemůže se jí proběhnout ven. A myslím, že bychom každý z nás kolem sebe našli spoustu případů, kdy tohleto jako rozlišování mužský a ženský nefunguje. Prostě jsou, jo, nebo bavme se o tom, že to jsou nějaký principy, který ale platí pro muže i pro ženy, že prostě můžou být holčičky, který mají tenhle ten v uvozovkách klučičí problém, že nevydrží dlouho sedět a naopak můžou být kluci, který prostě to mají jako naopak, jo. Bohužel nebo zkrátka naše společnost je do značné míry založená na tomhletom rozlišování a škatulkování, co je mužský, co je ženský. Nemůžeme se od toho úplně oprostit, ale snažme se prostě nevytvářet z toho stereotypy. No. Můžu, zmíněná studie Petra Matějů a Natalie Simonové, ale vy určitě znáte detailně, ale přece na nějakém vzorku dokládá ta tvrzení, která už zazněla. To znamená, kluci mají v matematice lepší měřitelné výsledky, přesto mají horší známky, k tomu vyšel v Mladé frontě článek pod titulkem Čeští učitelé nadržují dívkám, znevýhodňují chlapce. Pan Knobloch to vysloveně popřel, ale jsou tady ta čísla, co vy na to jako sociolog? Není tady rozpor? Ano, jako sociolog si myslím, že tady rozpor není, protože my nevíme, co ta čísla způsobuje. Jo? My víme, že vyšly nějaké výsledky z toho,
výzkumu, ale nemůžeme zkrátka jednoduše říct, že to je dáno biologicky, že to je dáno prostě biologickými rozdíly mezi muži a ženami. Nemůžeme tenhle ten biologický aspekt oddělit od společenského aspektu, který prostě ty děti od dětství, od narození nějakým způsobem formuje, nějakým způsobem utváří ty jejich preference a socializuje je vlastně do toho mužského a ženského světa. Jo, jako prostě ta studie zkrátka neodpovídá na tu otázku a ani nemůže odpovědět na tu otázku, co je příčinou těch obtíží a, nebo těch rozdílů, těch obtíží chlapců a výhod dívek a obráceně. Zkrátka to je natolik individuální, že bych se skutečně jako bránil tomu připisovat to nějaký biologický podstatě mužství a ženství. Děkuju. Propadá? Do toho skočit, já do toho studiu úplně neznám detailně, kolik těm dětem bylo let, který zkoumali, je tam ještě velký rozdíl, který se to bylo na začátku základní školy, na základní školy. To vám z hlavy všechno neřeknu. Já si myslím, že ty výzkumy se týkají vlastně jakoby vzdělanostních drah, takže jsou to spíš ty děti ve fázi, kdy se rozhodují o tom, kam budou dál pokračovat. Ale začíná to v podstatě, že vás skáču do řeči od začátku, s tím, že prostě ta startovací čára jako děcka v první třídě mají stejně všichni sami jedničky plus minus, když to není úplně to. Ve druhé třídě ještě a o třetí, že ty rozdíly začnou vyskakovat a skáčou dál v páté třídě a to už nevím, ale ani z toho, jako z té studie, Gabalovy studie o sociálně vyloučených lokalitách, jak tam mapoval i ty vzdělanostní dráhy taky, vlastně v nějakém souvisejícím výzkumu, jak vlastně ty romské děcka prostě stíhají a najednou prostě se rozevře propast obrovská prostě v těch 10 letech nebo víte. Já bych možná ještě krátce doplnil, moje zkušenost z toho systému základního školství je taková, že on strašně moc diferencuje podle pohlaví ty děti. Od začátku do konce prostě jinak přistupuje k chlapcům a jinak přistupuje k dívkám. Takže není divu, že pak ty výsledky vychází odlišně. Počkej, kdo přistupuje jinak? Škola, učitelé, ředitelé, zkrátka škola. No ale tím pádem vlastně potvrzujete, že tam cosi není v pořádku. Já, ale že to není dáno biologicky, říkám. Ty děti tam přijdou, ano, přijdou tam v zásadě s podobnou startovací čárou, ale ta škola hned je začne škatulkovat na ty hodný holčičky, zlobivý kluky, poslušný holčičky a živý kluky. Má to mnoho různých způsobů. Já uvedu jenom jeden zajímavý příklad. My jsme teď s několika přáteli rodiči založili školu a otevíráme od září první a druhou a třetí třídu spojenou. A je tam hrozně zajímavá věc, že zatímco do té první třídy se nám hlásí víceméně podobný počet holčiček a kluků, tak do té druhé a třetí třídy, kde už je ta zkušenost s tím základním školstvím, tak nám přicházejí skoro samý kluci. Jo? Protože už na tom prvním stupni, už v té první a druhé třídě mají prostě hrozně velký problémy s tím systémem, tak jak je nastavený. Ten systém je zkrátka jakoby nějakým způsobem neakceptuje a zase jako neberme to jako nějakou biologickou danou, že jsou jiný, to má spoustu různých důvodů. Ale zkrátka důsledek je, že oni jsou nějakým způsobem vylučovaní z toho systému a častěji prostě hledají tu alternativu někde jinde, nějaký malý, přátelský, alternativní a nevím jaký valdorovský. A děkuji, teď jste mi právě nahrál. Pan Habr měl mít na výběr, jestli chce navázat volně nebo dostane otázku, teď dostane otázku. Alternativy, úniky. Máte vy představu? Jsou tam nějaké časové rozdíly? Počítačové hry, alkohol, party, extremismus, což je moje téma jako celoživotní. Víte o nějakých měřitelných rozdílech v tomto ohledu, o způsobu úniku, dá se to nějak jakoby
typizovat pro kluky a holky, aspoň přibližně. Já vím, že teď se bojíte, že budete napaden, ale... Mě nebávám, každý má právo na svůj názor, ale já se rozhodně nezajímám o statistiku, ale o ty děti, každý o jednotlivce. Takže já opravdu, mě je jedno, jestli někdo něco vykoumá. Mě zajímá to, jestli když ke mně přijde dítě, tak má nějaký potíže, a co s ním může. Tak samozřejmě pak mám nějaký z toho výstupy, že se tam opakují vzorce. Třeba opravdu, když chodili kluci, tak tam byl problém s tátou, že byl ve vězení, že chyběl, rodiče se rozváděli, to tam prostě bylo tam prostě ty hnusný chlapy, co se hádají. Jo, jako to tam skutečně hrálo roli, ale že by se to dalo nějak zobecňovat, nebo že bych měl nějaký statistiky v hlavě, nezdá se mi to užitečný, čem statistika je popřena tím životem, který přijde. Dobře, ale přece jenom jako bavili jsme se o tom, že my chlapi nějaký jsme, v něčem méně, v něčem víc, ale něco tam je. Určitě si umím představit, že prostě můžete říct, ze 100 dětí, kterým jsem se věnoval, byly dvě holky a 98 kluků, nebo je to půl na půl. Proč, když jste zdůraznil, u těch kluků je víc vidět rozvrácená rodina, jestli to je třeba méně časté u dívek, tam určitě tam musíte něco vyčíst z toho. Neřekl bych, že je víc vidět rozvrácená rodina, ale ty projevy jsou markantnější a samozřejmě v tom, jak je školství nastavený, tak je to problematičtější, jak s nima ví, protože je tam víc těch projevů proti, není tam možná tak jako velká potřeba souboru nebo prostě komunikovat s ostatníma, takže ty kluci se více vyučovali, stávali se součástí part, který leží o drogách a podobně. Takže to se tam skutečně jako rozmělo. A když chodili ročičky, tak to byly problémy spíš jiného typu z mý osobní statistiky, ale nedělal bych z toho pravidlo, protože zase jsem pracoval na různých typech škol a podle lokality se různě lidi potí. Tak na vteřinu, učitel z praxe mi rád taky, no, povídejte. No, já bych chtěla přidat svýho názoru, co by bývalý učitel z praxe. Jsem teda trošku jako mimo tady rámec, já jsem původně vystudovaný v matematik. Ve škole jsem byla úspěšná, ADHD a mám 3 syny. Ale mám i 2 dcery, takže mám velký vzorek na porovnávání. Pracuju jako poradenský pracovník v STCčku a v poradně. A já jsem jenom k tomu chtěla říct k té biologii a statistice, že chodí významně víc chlapců se školskými potížemi do poradny a významně většího množství z nich ještě je zjištěný, potvrzený syndrom ADHD, neurologicky, psychiatricky. A je to fakt významný, jo? Jsou to, dejme tomu, 1/3, 2/3 pohlavím rozdělení. A samozřejmě, že co se týče symptomů ADHD, tak to sebou nese spoustu projevů, se kterými se ve škole neumí dobře pracovat. A tím, že jich je, těch kluků je podstatně víc, a teda ještě chci říct, že jsem pracovala ve škole v autistické třídě a zase tam ten poměr kluků a holek byl v určitém poměru, který koresponduje s těmi výzkumy, ale že ty kluci vlastně víc lezou na nervy, když to tak mám říct, a vůbec to nesouvisí s intelektem, ale tady to pohlaví můžeme vystopovat. Jo? Že prostě ADHD u kluků je víc než holek, takže logicky, prostě prostou úvahou, jich víc ve škole selhává, protože školy s tímhle fenoménem neumějí pracovat. A víte, proč jich je víc? Proč jich je víc? Na to jsou různý výzkumy, různý jako důvody a netroufnu si říct, proč. Co je etiologií pozadí, ale ještě mě napadlo k té závislosti. Jedním teda z typických projevů je, jakoby porucha, říká se tomu odborně, porucha exekutivních funkcí a mimo jiné ta neschopnost jako sebeřízení, plánování a neschopnost odložit okamžitou slast. Jo? A z toho se teda potom vystupovává ta větší příchylnost k dospěláckým závislostem. Jo? Že vlastně od dětství se tohleto trošku táhne. Tak to kolik... Vy jste krásně ilustrovala jeden z těch zdrojů, co tady říká, že vlastně jsme různí, je to individuální, ale genderový stereotyp vstažený na ty děti, to funguje a funguje krásně, nevím, jestli pan Hober mi to potvrdí nebo popře. Když má poruchu pozornosti kluk,
je nedisciplinovaný, neposlouchá, je to potížistka. Když má poruchu pozornosti dívka, no ona je taková hloupoučka. Tak to je určitě něco na reakci, jestli to tak je nebo není, ale mám tam konečné slovo. Vy jste mi to vzala z úst. Já, jak pracuji v nemocniční škole, tak krom jiných oddělení je tam velké oddělení dětské psychiatrie, kam už se dostávají ti, kteří už vás není občas pomoci, když to řeknu ošklivě, tak ti se dostávají k nám. A ze zkušenosti je tam třeba 80% kluků a myslím si, že to je právě tím, že ti kluci jsou náchylnější na ty emocionální výkyvy toho svého okolí. Jim se rozvádí rodiče, ještě jako když to vezmeme ad absurdum, tak jeden rodič zakazuje kontakt s babičkou a dědečkem z druhé strany, druhý rodič zakazuje kontakt s opačnými prarodiči, do toho prostě rodiče po sobě večer házejí věcma a nadávají si do věcí, o kterých není radno mluvit. Samozřejmě to dítě se nějak projeví ve škole a jak jste říkal, tak u těch kluků je to prostě tak, že si tu agresi nebo ten emoční diskomfort prostě vybíjejí nějakým akčnějším způsobem. Tím pádem paní učitelka nemá nárok při 30 dětech, pokud tam má 1, 2, 3 takovýhle děti, tak paní učitelka prostě nemá nárok to zvládnout, to bych řekl, že je pochopitelné. A tím pádem ten kluk potom skončí na měsíc, na dva u nás. Dobře, myslíte, že bychom se tady mohli shodnout na tom, že genderové stereotypy jsou škodlivé, urážlivé, ponižující svým způsobem pro mě i pro vás, řekl bych, jak by to vyplynulo, ale že určitá míra výskytu určitých vlastností může se zvýšeně nebo sníženě někde projevovat. A pokud se na tom dohodneme, tak jsem zapomněl na tu otázku, kterou jsem tam pohodnil. Nemohu si pomoct na obou frontách. Jednak jsem matka syna, takže jsem strávila v jeho roce hodinu koukání na bagr, i když jsem opravdu teda nikdy v životě nechtěla, v životě bych si nepředstavovala, že něco takového budu muset dělat. Stejně tak, jako se potýkám teďka v předškolním vzdělávání s tím, jak se paní učitelky staví té klučičí agresivitě, která je vlastně úplně přirozená, je takovým přirozeným, nejpřirozenějším projevem, který mají a v té školce už je výrazně potlačovaná, což se s nima nese až do té základní školy. A zároveň pracuji jako dětská psychoterapeutka, kde a mám většinu holčiček. A většinu holčiček, který se potýkají právě s různýma následkama rozvodových stavů. Tak jenom jsem to chtěla trošku uvést do nějakého kontrastu, jo, že teda... Děkuju, to jste mi připomněla tu otázku, na kterou jsem si sám zamluvil. Že akorát v něčem si říkám u těch holčiček, že to možná dokážou po nějakou delší dobu trošku líp krýt než ty kluci. Jo, že to je takový jeden z těch principů, který tam v tom funguje. Taky jsem dlouho dělala terapii u dospělých, takže jsem tam měla spoustu žen, které úplně nádherně prošly tím vzdělávacím systémem se samýma jedničkama a najednou na konci té vysoké školy, kdy přišla ta praktická realizace, tak vůbec nevěděli, co si se sebou počít, protože přesně došlo do toho momentu, že už to nediktovala ta autorita, ocitli se úplně mimo ten systém a teprve v tu chvíli se vlastně u těch holek to spustilo, tohle to všechno, jo, tak. Jsem to chtěla trošku zpakatelizovat. Jsem chtěla na ty formy, protože vlastně my jsme se tady bavili jenom jako o některých způsobech, které jsou ale jako teda symptomatický pro kluky, že se chytnou party, drog a tak dále, jo. Ale nebavili jsme se o anorexii, o sebepoškozování a dalších věcech, které prostě jako zase větší měrou třeba se jako vyskytují u dívek. Ale potom se přesně divíme, když prostě má anorexii kluk a my se přesně divíme, jak je to možné, když je to kluk, jo. Takže v tomhle taky si myslím, že vlastně jako zase nemá, jako, což jim dokazuje to, že není důvod jako bavit se jako oboha, myslím, že jak se říká statisticky asi, ale jako tam je důležitý celá příčina, že? Tam je rozdíl mezi tou agresivitou, která jde dovnitř a která jde někam na venek, že kde už... Přesně, to byla ta otázka v pozadí, co mělo. Jsou ty holky srdnější, nebo jenom prostě ty důsledky se obracejí častěji dovnitř? Jestli je tam opravdu zvýšená pravděpodobnost toho, že bude plačtivá, že bude anorektická, že si bude prostě řezat kůži a myslím sebepoškozování?
teď nevím, jestli se obrátit na učitele nebo na psychologa nejprve. Tady vedle mě se ještě. Já jenom jsem chtěla vědět, co teda říkala paní kolegyně, že já vyšetřuju mnohem víc chlapečků s ADHD syndromem a následným školním neúspěchem, ale v odpoledních terapiích mám samý holky. Jo, že vlastně to koresponduje velmi přesně. Prostě ty kluci lezou víc na nervy, protože když se vám dítě houpe na záclonně, tak to vybudí reakci. Zatímco když se holka řeže žiletkou do sterna, tak to dělá o samotě na záchodě. A tam je ten rozdíl, jo, že si toho na první pohled málo kdo všimne a možná nemá ani tu vůli si všímat tak jako toho ticha. No, tak. A to je taková ale otázka trošku, já vím, že až brutálně zjednodušená, ale skoro bych se zeptal každýho tady v kruhu, tak jsou na tom lépe kluci nebo holky? Protože my jsme, jo? Je to moje kategorie. Nebo jak to je? Protože takhle otázka stála, chudáci kluci a teď, teď se to ubírá někam úplně jinam. Nepovídejte. Myslím, že jedno a všem posunul trošku dál. Mě ještě jako tam z těch čísel je třeba prostě několik jako zajímavých jako momentů, které vlastně vyskakují a myslím, že nesouvisí úplně, nebo není tam ta, nebo z mého pohledu trošku jedeme ty genderové stereotypy, a není tam jakoby ta genderová nálepka, to jsou třeba ty srovnávací testy a výsledky českých kluků ve čtenářských dovednostech, jo? Což je taková jako dovednost, která se ukazuje, že je relativně jako fatálně podstatná pro tu školní úspěšnost. Jenom připomenu, že třeba i jsem se potkal tady s pánem, který zabývá didaktikou matematiky, který tvrdí, že třeba čtenářství je podstatnou dovedností pro zvládnutí matematiky. A tam ty výsledky jsou vlastně takové, že ti kluci dosahují až těch 14% kluků se dostává opravdu při tom srovnání na, na tu jakoby nejhorší úroveň. Mezi těmi nejlepšími čtenáři je těch kluků mnohem méně a celá ta uvozovka česká půjčičí populace vlastně jakoby ztrácí na ty dívky a ty testy jsou pro dvouletý, tříletý děti a postupně se to zhoršuje. A to je jakoby úplně taková jako praktická věc, která, jo, jako nevím, jestli souvisí s hodnotou, to můžu říct, a, ale ta výhoda vlastně líp číst, kterou ty dívky nějakým způsobem získají v těch té druhé, třetí třídě, je vlastně věc, která se často jako nese jako to koule na noze tím vzdělávacím systémem. A pro mě to je jakoby otázka bez těch genderových stereotypů, já nejsem jejich velký příznivce, vlastně jako konkrétně co dělat s tím, že opravdu velká část kluků prostě nečte. Já jsem se ptal těch, kteří se zabývají čtenářstvím, jejich jedinou stopou je, že je to možná tím, že se ve škole čtou opravdu věci, které ty kluky tolik nebaví. Zároveň se čtou úporně v těch dlouhých blocích. Kamarád neurolog mi říkal, že neexistuje nějaký jako genderový podklad nebo biologický, že by kluci byli víc disponovaní k dyslexii. Naopak mi tvrdil, že to je opravdu potíž, která jde mimo genderové stereotypy. Tak mě by to jenom prakticky zajímalo. Máme ty děti v první třídě, jsem o tom mluvil, třeba budete mít tu školu, a tam prostě sedí holky a kluci a dá se předpokládat, že ti kluci prostě budou ve třetí třídě hůř číst. Takže pro mě to je často takhle praktická věc. Bez toho, myslím, že upřímně, já si myslím taky, že jestli jsou na tom líp kluci nebo holky, tak jako stejně blbě všichni teda. Ale jenom jako, že to je třeba úplně praktická věc, jako s tím čtením, jo. A je to věc, která je vlastně fatální. Přijde jako zvládnout jazyk, pak předpokládá, že zvládnout komunikaci, že můžeme číst, můžeme se pohybovat v tom světě, i v tom elektronickém bez čtení nic nedokážeme. Tak to třeba jenom takový podnět, abychom se nebavili jenom o ADHD, jenom o agresi, ale i třeba o takovýhle konkrétní věci. Jestli máte nějakou stopu se sečtenářské minulosti. Mně tak tomu napadá vůbec jako pozorování toho, jak se rozvíjí schopnost komunikovat verbálně, že jo, tak co jsem měl možnost pozorovat, tak rodiče zpravidla opakují, že holčičky začaly mluvit dříve, že možná, že to dozrávání zrovna těch schopností, že pro analýzu, syntézu a tak dále, že může dozrávat prostě v závislosti zrovna na té biologické podstatě v jiných obdobích. A samozřejmě i výuka konkrétního učitele a
všechny ty postupy můžou sednout nebo nesednout víc prostě tomu, jak je to dítě nachystaný, ale zase asi neplatí to obecně, že? Protože jsou děti, které prostě chlapeček začne mluvit v jednom roce docela brzo a holčička, která prostě do tří let nemluví. Zase bych to nezobecňoval, ale možná, že to se máš nějaký... No, já myslím, že tohle je úplně různý a zajímavý je, že všichni tři moji synové uměli číst mezi čtvrtým a pátým rokem. Ten nejstarší to schytal teda ve škole velmi nešťastně, protože fakt ve čtyřech letech plyně četl. Dneska by byl asi mimořádně nadaný a paní učitelka, když jako četl ty Verneovky v první třídě, nutila číst Slabikář a zlobila se, že on nechce. Jo, takže to je velký průšvih a obě dcery číst neuměly a nechtěli číst. A přestože mluvili slušně, tak je to nezajímalo, ale ty kluky zajímalo. Co to je tady, co to je za symbol, co mi to dá ten nápis, co to děláš, ty čteš, proč čteš, jo? Že ta přirozená zvídavost vzhledem ke čtení třeba u mých synů se projevila takhle a holkám to bylo úplně jedno. Ty prostě vyprávěli, ale písmenka je nezajímaly. Takže nevím, no. Myslím si, že tady asi se nedá najít žádná dělící čára, že je pochopitelná. Já taky si myslím, že tam nemá smysl moc hledat nějaký přirozený rozdíly v tom. Zase mám dceru i syna, dcera sice začala mluvit dřív, ale syn jí velmi rychle dohnal a řekl bych jí předjednal ještě v předškolkovém věku a dneska prostě pusu nezavře od rána do večera. A dost, co? A myslím si, že tam zase hraje roli i spousta jakoby společensky podmíněných věcí v tom vztahu k tomu čtení a kolik z nás rodičů jako může s klidným svědomím říct, že prostě častěji třeba někdy neřekne synovi, běž se proběhnout ven ve chvíli, kdyby mu mohl říct, běž si číst knížku, jo? Prostě je to prostě složitá věc, no, ale to určitě si myslím, že v tom hraje roli to, že se tak trochu jakoby předpokládá to, že ty kluci budou víc toho času trávit venku, anebo v dnešní době třeba u počítače nebo nějaký technický hračky a že se jim to čtení třeba tolik jakoby nepředkládá, jako nějaká alternativa trávení hodnou času. Mně se strašně líbil, myslím, že jste to řekl vy, že je strašně důležitý, obzvlášť právě někdy, kdy ty děti začínají číst nějaká ta druhá, třetí třída, co jim ten učitel dá číst, protože tam je ten učitel, většinově paní učitelka na tom prvním stupni ta, která vlastně o tom rozhoduje. Pokud ona jim doporučí něco, co ty kluky bude bavit, tak co mám zkušenosti od nás ze školy, ze základky, tak prostě, když to bylo něco, co ty kluky chytlo, tak to četli všichni prakticky, třeba na jednoho ze dva z té třídy. A i to prostě jim dávala vybrat, chcete číst tohle, přečetla jim úryvek, ukázala jim tu cestu a to funguje. A její třída, protože ta škola, kde jsem dřív učil, se pravidelně zúčastňovala takových těch srovnávacích SCIL testů, pátý, sedmý, devátý třídě, tak ta škola a ty děti z téhle třídy, jak postupovali vejš a vejš, tak jak ve čtenářské gramotnosti, tak v češtině, na tom byly vždycky nadprůměrně dobře. A nemyslím si, že by to byla třída, která by byla nějak jako extrémně chytrá. Byla prostě průměrná, ale tím, že paní učitelka prostě tu druhou, třetí třídu zvládla takhle bravurně, tak ty děti naučila číst. Dobře, ale dovolte provokaci na vás i na pana Vodotockého zase. Jak velmi je pravděpodobné, nebo jak vysoké procento učitelek na tom prvním stupni napadne dát klukům číst nějaký jednoduchý akční příběh místo nějaký pomalu lidický básničky? Jestli přece jenom ty genderové stereotypy nehrají nějakou roli? A druhá souvislost, vy jste říkal, že vlastně feminizace školství sama o sobě není problém. A nikdo tomu neoponoval, tak je otázka, jestli si to opravdu všichni myslí. Což má další přesah, jako vůbec role mužů, otců ve společnosti. Pane, to se prakticky mě zajímá, ta filozofie zase. Kdo chce na tohle reagovat? Protože ani nevím, koho se zeptat. Já nesouhlasím s paní starostkou Černochovou.
Já si myslím, že škola má jak učit, tak vychovávat. To je obzvlášť ta základní a obzvlášť ještě víc třeba první stupeň. A když si vezmete těch hodin, co jsou děti ve škole, teď ta výchova se děje samozřejmě. Především, ta výchova se děje především ve škole a jak a měla by se třeba dít především v velké části osobnosti učitele. Já si myslím, a uvedu to teď, mě napadl jeden příklad jedné mojí kolegyně, která něco četla, byla to hodina češtiny literatury a ona něco četla, nějaký úryvek z něčeho, to je jedno z čeho, a teď se tam objevilo sprosté slovo. Byla to docela klasika. A ona, a bylo na ní vidět, že jako přemýšlela, jak to podat, jestli to přemýšlet, a pak, když se k tomu dostala, pak dětem vysvětlila, tak a teď vám řeknu, teď tam přečtu sprosté slovo, protože tam prostě je, a přečetla ho. Třída zlápala po dechu, protože paní učitelky při hodině by to nečekali. Ale už se ta třída věděla, že aha, tak je tam sprostý slovo, no tak ho tam ten autor napsal a aha, pro paní učitelku to není asi úplně jako běžná záležitost říct takovýhle slovo. A myslím si, že třeba tímhle už si ty děti něco vzali, třeba že jako takový sprostý slovo není úplně běžný. Víte co, ale to je hezký a zároveň vlastně to posouváme jakoby k tomu prvnímu stupni. Ale já mám zkušenost zase s druhým stupně jako lektor a myslím, že vám jsem to dokonce venku říkal, že školy ne moc daleko od sebe tady v Praze, jedna ale sídlištní, prostě hrozně složitá, sociálně, osobně, psychologicky prostě problematická. A ta škola se snaží vychovávat, ale stejně je tam prostě ve třídě 18, kteří už v 9. třídě jim 15 a chodí demonstrovat, občas házet kameny. A nedaleko, v takový už čtvrtí, sice pražský, ale takový okrajový, bohatý, škola krásná, úžasná, všechno pořád, protože má spoustu sponzorů, protože všichni rodiče jsou v podstatě milionáři, kteří si tam dovolí žít. A ty taky nevychováte, protože vám tam přijde tatínek, který vám sponzorským darem loni přispěl na oslavu školy nebo na vybudování nového vchodu a řekne, tak mojeho syna vy vychovávat nebudete, to si vyhoďte z hlavy. Jo? A pak je to fakt těžké, jakoby, tohle je hezká představa, ale buď nejde realizovat, protože tam máte 25 zvlčilých dětí ze sídliště, nebo 20 milionářských synků a dcerek, na které si netroufnete, protože vám ti lidé opravdu jako doslovně vyhrožují. A vlastně zjistíte, že bez nich ta škola najednou přestane fungovat, protože na nějaký režim už je 20 let zvyklá. Jak s tím bojovat? Jo, ta představa vidí člověka, který je chytrej, dělá to s radostí a značením, je super, ale jestli to jde realizovat opravdu všude, ale za jakou cenu? Jde to realizovat do určité míry. Já to možná můžu? Povídejte. Já nevím, podle mě jedna věc je, co si o tom myslí rodiče, nebo co ohlásí rodiče, a druhá věc je, že ty děti to prostě potřebují. No potřebuje, já s tím souhlasím. Nějakého průvodce nebo nikoho, kdo nebude jenom vzdělávat, kdo nebude jenom učit, ale kdo jim taky bude pomáhat a nějak tak orientovat v tom životě. Já s tím souhlasím, jenom mě prostě chybí něco místo toho desatera, na čem by se celá ta společnost shodla. Může to být padesátoro nebo co, ale já myslím, že nám tady opravdu chybí hodnotový tmel. Opravdu celospolečenská shoda, co je slušnost, co od sebe očekáváme, co je liberální demokracie, nebo co je správné umytí rukou po návštěvě WC, to je úplně jedno. Ale my všichni voláme po hodnotách, ale já nevím, jestli je máme definované jako společnost. Můžu k tomu Já jsem v minulých dvou letech projezdila hodně škol a potkala jsem se stovkami učitelů v rámci své práce. A ještě abych to uvedla, já jako lektoru momentálně velmi kontroverzní téma inkluzi za Člověka v tísni, takže je to jako čelím těm náboru blesku a podobně. A otázky tohoto typu často, zvlášť když třeba si mě objednají celý zborovny, tohoto typu padají. Padaly třeba i škole vlastně plošně Českou školní inspekci o jako inkluzi a speciální pedagogice. A já se potom, protože mám pocit, že tahle ta diskuze v tom velikánském měřítku
je jako mimo rámec toho, o čem se ve školství potřebujeme bavit. Takže já jsem se to potom snažila vždycky vrátit k tomu, ano, tyhle otázky jsou důležitý, nevyřešíme tady. Pojďme se spolu podívat na to, co druhý den v 8 ráno každý z nás můžeme udělat pro ty děti. Jo? A zdá se mi, že než mít neodpovězenou filozofickou otázku, který ty učitelé se fakt plácají, zvlášť jako v době uprchlické krize někde v tom únoru, to byly těžký témata. A pak se jako odpovědi nenajdou a tak se vrhnou na ten výkon, který předepisuje rámcový vzdělávací program. Tam je to jasný, toho to můžou uchopit, že jo? Tady je jasný, prostě mocniny se naučí Pythagorova věta, vyjmenovaný slova. Takže proto, já jako vnímám, že tam je tohleto, jako nemáme hodnotový systém, neumíme odpovědět na velké otázky, tak se držíme výkonu, jo. A mně se, jako fakt mi přišlo dobrý vracet to k těm dětem. Pojďme se bavit o tom, co pro děti můžeme udělat, aby jsme jim neškodili, jo. Aby jsme ty, kteří toho výkonu potenciálně třeba jsou schopní, aby jsme je nezašlapali, jo. A tohle mi přijde docela dobrý, aspoň teda, jakoby v tom školském terénu. Jo, že když vyjdou tyhle celospolečenské otázky, ta škola na ně neodpoví, protože není kdo by na ně odpověděl. Že to musí možná přijít od někud i jakoby učitel, ale třeba co by rodič, nebo co by občan. Jo, ale nemyslím si, že úplně odpoví jako učitel, protože je 7 lety jinýma nárokama. Tolik moje zkušenost teda za poslední 2 roky se stovkama učitelů. Tak ono k tomu rámcový vzdělávací program pomáhá zase. Dcera už teďka vysokoškoláčka, pamatuju si z Gimplu, jak to se musí nadrtit, kolik členů má Senát, kolik členů má sněmovna, jak se jmenují momentální členové vlády, ale o tom, že by se za celý ten rok na té občanské nauce, nebo jak se to jmenovalo, se jim řeklo, k čemu je demokracie je dobrá, k tomu se prostě jako nedostaneme. Jo, však to je, jak to kdo uchopí v prvnáct, tak... do toho skočil. Protože mě jenom napadá, že je právě jako odpověď na tuto otázku, ještě jedna drobnost jenom, že někdy se to dá vyřešit taky takovým jako vstřícným krokem, že třeba rodiče se nechali hlasovat, respektive paní Šlata, jestli u dětí známky anebo slovní hodnocení. Blbá jsem byla jenom já, že já jsem chtěla slovní, takže jsem měl obě. Ale zaplať pánu, že jediný v té třídě měl to, protože asi žijem v nějaké komunitě, kde víc takových rodičů nebylo, ale je to 26 let zpátky, takže, nebo 20 teda. Takže to je taky jiná záležitost. Ale to je jenom to, že se to dá někdy vyvážet jako pro přání rodičů oboje dvoje. Ale druhá věc s těma hodnotama, že asi se to ukazuje v tom, že možná jste o tom slyšeli, teď je tady takový velký nový jako vzdělávací, nevím, jak bych to řekla, nový model. A přivezla to jistá sestra Cyril, je to Intka, je asi 90 let. A ona tomu říká hodnotové vyučování, a teď se to tady chytly nějaký skupiny. A hodně se v tom školí. A je to teda rozhodně zajímavý. Já jsem nahlídla velmi rychle do některých přeložených knížek nebo učebních materiálů, nebo co to konkrétně bylo. A tam to fakt nejde jako po těch kulturních hodnotách. Je to přenositelný, jen mi přijde trochu zvláštní, že nás to má učit jako Intka v Čechách, že jako nemáme tyhle ty vlastní modely, které bychom měli vytvořený sami od sebe. Že na to musíme zvát tuhle dámu, jo, jako já proti nic nemám a moje kamarádka jí pořád slouží zadarmo, vozí na ty všechny školení a moje auto je k tomu a můj benzín je k tomu. No není důležitý, důležitý je to, že prostě takhle nám se ceny ty hodnoty mají vrátit, jo. To je přece strašné. No my jde ostatní sklouznout k pocitu nějakého fatalismu a beznaděje v tomhle smyslu, když vlastně si člověk uvědomí, že chceme poučit jich něco, co nezvládá vlastně naše nejvyšší politická reprezentace tu společnost nějakým způsobem udržovat a určitý základní prostě hodnoty a principy a naopak vidíme spíš opak, že jako ten politický boj slouží jako k dělení společnosti a jakoby nechci použít příliš silný výraz, ale jakoby stavění lidí proti sobě jako z různých důvodů. Ale myslím si, že z toho asi není jiná cesta, než zase začít od zdola znovu, no. Jakoby najít v sobě něco jakoby a po malých kručcích začít jakoby neříkat, když to dělá prezident, tak jako my to můžeme dělat taky, ale spíš jako... To je strašně těžký těm dětem vysvětlit, proč oni nemůžou, když může pan prezident. No jasně. Jo, to je v podstatě neřešitelný. No s tím se sakrálo neustále samozřejmě. To je jako proč oni můžou, ale to je podle mě odvěká otázka. Proč jako dospělí můžou a my ne. Já jestli můžu,
bych se strašně rád vrátil k tomu, o čem jsme se tady bavili úplně na začátku. A to je ta osobnost učitele. Osobnost učitele nejen jako vzdělavatele, ale jako vychovatele. A ta je strašně individuální. A já si myslím, že to je správně, že je individuální. Protože v momentě, kdy přestane být individuální, tak to povolání zanikne a bude to moct dělat v podstatě kdokoliv. Počítač. Třeba v nejhorším případě. A ještě otázka, nejsou ty učitelé třeba unavení, protože já vím, že moje dcera, když chodila na kemperát, tak tam měla kantory, kteří tam vyjištěli a měli je třeba dvakrát v týdnu. A ty lidi byli hrozně pývá, přinášeli spoustu nového a ten dětem přinesli něco při do života. A spoustu těch kantorů je vyhošalých. Já si myslím, že nemají zpětnou pozitivní reakci ani od ředitele, ani od rodičů. Já si myslím, že ta společnost je nemocná. A až začnou ty lidi, vlastně já často, když od někoho něco chci a on mě vyhoví, tak mu zavolám a poděkuju. A lidi jsou zvyklí, že vy zavoláte zpátky, jenom když uděláte něco špatně. A já si myslím, že to není o učitelích, není to o ničem až tak, je to o té společnosti, kdy si sami sebe začneme vážit a kdy vlastně budeme oceňovat větší práci, když jenom budeme udělat něco pro děti, protože řeknu na rovinu a ono to třeba veme. Já myslím, že to je o tomhle, že v tom je taky. Já jenom bych se chtěl vrátit tady k Martině, co říká. Myslím, že mě tady na školském systému na učitelích fascinuje jedna taková jako zvláštní věc, kterou jsem si uvědomil u kolegů v Německu, že jsme vlastně hrozně nepraktičtí, jako neuvěřitelně nepraktičtí, protože ta otázka po těch hodnotách je vlastně úplně zásadním způsobem nepraktická. Že mi přijde dobrý se vrátit k tomu, co říkala Martina, že prostě my tam máme ty děti a to prakticky je, jako než řešit, jestli tou hodnotu, který dneska přinesuje tolerance, tak jako jak to s těma dětma v těch 8 začnu dělat, aby oni se tam nesežrali, anebo nesežrali mě, nebo já je, a jakým způsobem to udělám. A já jsem se třeba ptal těch německých učitelů, ať už ve školce nebo ve škole, jak to mají s těma hodnotama. A oni říkali, že my se snažíme prostě to, co je naším úkolem, ty děti naučit rozvíjet se a nějak jako tak, aby se prostě fakt rozvíjeli, aby to nebylo, že něco povídáme. A pak jsem se ptal, no jo, tak co říkáte třeba, jestli někdo řekne, co je jakoby tím úplně tím rámcem, jo, nebo tím kontextem. A jeden lektor a učitel mi říkal, no co, tak nejhorším odkážu na ústavu, tam máme 5-6 prvních věd, které mluví o hodnotách pro společnost důležitou. Říkal, ano, tak budu mít vězet, protože nemajde ústavu, ten základní zákon, to je pro mě ten hodnotový rámec. A říkal, ale ve škole já prostě neřídím školu podle ústavy. Ale ty hodnoty, aby se mohly žít, tak je ten učitel musí mít v sobě. Morálně nevyzrává osobnost, tak nemůže ani prakticky ty hodnoty uplatňovat. Jestli je to někdo, kdo prostě ty děti sám jakoby nějak jako týrá psychicky, protože prostě je takový, tak těžko to po něm zeptít. A mě teda k tomu napadá, že učitelé fakt nepožívají, tam bych navázala na paní kolegyni, opravdu jako nepožívají takový tý ochrany a péče a psychohygieny. A je jasný, že jako musí vyhořet každý. A myslím si, že školství v tuto chvíli velmi pokulhává. Ale no tak dobře. Pokulhává sociálníma službama, kde přece jenom už se přišlo na to, že to opečování je potřeba. A ten subjekt mohl potom fungovat dál a tohle škole hrozně chybí. A vidím to, jak vlastně ty učitelé potom volají a systém jim to nenabízí, jo. Takže tam možná je nějaká cestička. Opečovat je, aby mohli pečovat. To je pravda, to je zkušenost zevnitř. Tady je otázka, na kterou nevím, jestli by si někdo troufal odpovědět, jaká je kvalita vůbec studentů a absolventů pedagogických fakult a kdo se na ně hlásí. To je další velké téma, které je 8 hodin a už nechci otevírat. Ale jako rodič a hlavně jako lektor, opravdu s takovou tou empirickou zkušeností, ze které nemůžu udělat statistiku, vím, že obojí je možné. Vím, že jsem potkal takového hrozně starého pána nad hrobem, který mi byl asi o 10 méně než mě, totálně vyhořelýho, žijícího mentálně v době, kterou vlastně ani pořádně nezažil na rozdíl ode mě. A vím, že dokážu prostě znám mladý holky, který už by měli být 10 let v penzi a který to s těma dětskám baví
a za kterýma vidíte prostě stovky nebo už možná tisíce šťastných dětí za tu dobu, bez ohledu na režim v podstatě. A s kvalitním, je to ta individuálnost, takže určitě bych to nebral tak, jakože ta vyhořelost je nutná, bohužel se stává. Je otázka, jestli vlastně tím pádem není dobré rezignovat vůbec na debaty o rámcovém vzdělávacím plánu a nechat to fakt jako na těch lidech, protože vlastně jako já z toho neumím udělat žádný jiný závěr nakonec. Takže na jednu stranu jsou tyhle možnosti ve větších městech, dneska už jich je docela dost, že si rodiče tu školu vyberou, případně zaplatí, ale stále 95% dětí půjde do státní školy, kde často ani není moc na výběr. Tak pak už jenom, a teď ještě bych řekl, tleskat, chválit. Já jsem byl v tak úžasné škole naposledy, že ji nikdy nikomu nechci jmenovat, aby tam nevlítla inspekce. Že tam je tak všechno v pořádku a boží. Že si to zkouší až mi dostatku. Že tohle, když se někdo na okrese nebo na kraji doví, tak to rozpustí. Protože když někde něco funguje, tak to přece podezřelí. A funguje to velice, tak fakt jako celý učitelský žáci, a to byl navíc projektový den, takže fakt jsem zažil všechny možné skupiny. Máme navíc, jako ty eseje psali nakonec. Já jsem byl úplně ve vytržení, co tam ty děcka napsali. A ještě jsem se zapovídal ve školní kuchyni s kuchařkama, protože jsem měl chvilku volno a to je zvláštní místo, kde jsou všichni spokojení. Takže jo, ne to, no, jenom to prostě... Ale na kom to stojí? Je to vedení? Je to ředitel, kdo nese atmosféru? Je to vedení. Ano. A osvícený ředitel pečuje o svůj tým, že jo? A jsme zase smyčkou. To už jsem, už znám i to, jak je prostě skvělý kolektiv, přijde ředitel a najednou prostě lidi ubývají, přibývají, najednou je to jinak fakt jako 90% dělá ten člověk. A nebo převezme něco hroznýho a dokáže z toho něco přesně. Ale je to o osobnost. No. Je to osobnost. Ještě se vrátím k tomu tématu, k tomu, že jsme se bavili úplně na začátku. Mně přijde vlastně nakonec jako dobrý a to, že je pěkný, že tady se sešlo pár mužů, kteří vypadají, že úplně nejsou jako v oběti nějak jako zásadně špatného systému, to je jedna věc, že se to dá přežít. A pak bych připomenul, že statisticky ještě je hodně zajímavý, že vlastně ty výsledky mezi chlapci a dívkami se srovnávají vlastně na tom výstupu, na té vysoké škole. Jo, že těm klukům to možná trvá díl, ale ty holky nějakým způsobem doženou, že když nastupuje víc dívek na vysoké školy, tak vlastně takový ty jakoby pak na tom výstupu, ať už na magisterském nebo doktorátském studiu, tak už se to jako srovnává na doktorátské i víc chlapců, což může být z jiného důvodu. Ale že to není beznadějné, dá se to přežít. Kdyby jenom přišlo dobrý, kdyby trochu ten systém těm klukům trošku víc pomáhá než teďka, ale zase mám taky malýho kluka, tak vím, že to jako přežít může. Ale jakože to není úplně beznadějné, jenom je to vlastně otázka, kterou je dobrý se zabývat možná i v tom systému. Vím, že to asi neprospívá nikomu často, ta česká škola. Ale nezabíjí, jo, bychom s tím řekli, že tak jo. Tak já nevím, jestli to mám zavřít nebo ještě doložit vtípek. Jak říkáš, nejsem. No já jsem oběť školství samozřejmě. U tělocvikář na základce byl takový debil, že moje přirozená, možná ne úplně nadprůměrná, ale moje přirozená prostě potřeba se pohybovat se úplně jako smrskla do toho, že jsem se zavřel do tý. Takže a to ještě zvláštní téma. Jak často prostě šikanující tělocvikář, jak často se vyskytuje třeba. Ale to je naprosto okrajová. Co mužský vzory teda? Řekněte mi o tom něco na závěr. Co chceme od mužů? Máme dost mužských vzorů? Koho si představujete? Fakt, jako tím, kdo začalo. Já bych řekla to, co řekl můj sen, když se tady mluvil, tak jsem to hned uvědomila, že do této oblasti často vstupují lidé, kteří nesplňují ty představy. A já musím být rozvedené manželství a vždycky jsem se snažila, aby měl alespoň ve volnočasových aktivitách ty muže. A pak mi vždycky říkal, ty matko, ty si jako myslíš, že to mají být pro mě nějaký vzory, nebo jako co, když se na ně podívej. A teď jako,
a teď argumentoval velmi chytře, proč ne tedle a proč ne tedle, že učitelky tady, skautský vedoucí, nechce se vás vůbec dotknout, prostě náš skautský vedoucí, pak učitel ping-pongu, trenér ping-pongu, a takhle to jmenoval a vždycky říkal, mami, teď už to je od malička, ty jsi začala v tom Sokole a tam už to stáhlo za prd. A teď mi furt speš ty chlapy, no, měl pravdu, a, ale jinak poznamenané školstvím, jo, tohle se na něm nepoznamenalo, to je jenom hodnoty ty muže, jako. Poznamenaly se na něm nejvíc ženy. Ale to se na ženy taky nestěžuju. Ale znám báječní lidi a to, co tu zaznělo, byli ve školství různí muži, ale nesplňovali kvalifikační předpoklady a museli odejít. A byli báječní tahouni, takový ty, co za nima chodili ve volném čase, ty děti, ať už kluci nebo holky, a prostě byli oblíbení a vnášeli tam úplně jinou atmosféru a jiný, prostě jiný nazírání na svět, ale prostě odešli. A to je teda trochu líto. Tam může ten kolec může být, že by bylo fajn, kdyby víc takhle lidí mohlo se do toho školství dostat, což myslím, že opravdu, že možná utahovat by ano, ale v některých věcech to není úplně jiné. Třeba externě, by tam mohli něco přijít a učinit. No. Já bych vyhodnotil závěr, bude to dobrý, když se budeme zajímat o naše děti, o jejich učitele, když do toho budeme kafrat sousedům. A když tak já vím, mám sklony k filozofickým jako úvahám a hodnoty to, ale nakonec dáváme vzor okolí tím, jak se chováme na ulici, na chodníku, kam si zrovna oplivnu, jestli odpovím na pozdrav. Takže je to na nás a tím bych to uzavřel a poděkoval všem za účast. Díky. Všem mužům a ženám. Bez genderových nálepek, kteří přišli. Tak, a už jste v převaze. Kdo chce na tohle reagovat? Protože ani nevím, koho se zeptat. Protože tady se otvírá obrovský problém. Opravdu feminizace školství není problém? Já si myslím, že není. Není. Jestli tam můžu začít. Já si myslím, že je problém osobnost učitele. To je mnohem větší problém, než jestli to je žena nebo muž. To, že těch žen je víc, je zajímavé. Když jsem se na tu diskuzi připravoval, tak vlastně jsem si uvědomil, že ta feminizace v školství je docela nový jev, to je posledních třeba 100 let. Protože předtím... No, mnohem méně, no, bych si tvrdit. No, mnohem méně. 30 nebo maximálně 40. Protože učili dřív převážně, ještě hodně dřív učili jenom muži. No, tak. Teprve někdy kolem roku 1920-30 se to začalo lámat na těch základních školách a teprve potom se to začalo lámat i na ostatních školách po druhé světové válce. Já bych možná jakoby ještě to svoje tvrzení trošinku jako posunul dál a řekl bych, nehledejme problém v tom sám o sobě, že je ve škole málo mužů. Myslím si, že tohle to samo o sobě problém není. A ilustroval bych to na příkladu zase ze svého života svojí dcery, která chodí do školy, kde je zhruba čtvrtina mužů učitelů. A ti muži učitelé, troufám si říct, jsou vlastně jakoby přehledem toho horšího, co mužství v naší společnosti může reprezentovat. Takže ať už alkoholismus, kouření, agresivita, vulgarita, frustrace, taková jako odevzdanost, nic nejde, nic se nedá změnit. Tohle to je to, co tam v té škole prostě reprezentují muži. Chceme prostě, aby takových mužů v těch školách bylo ještě více, ale chceme změnit ten systém, tak aby prostě učitelé s takovými osobnostními charakteristikami nějakým způsobem spíš ubývali, než předtím. Teď mi skoro čtete myšlenky, protože celou dobu myslím na pana Habra. Zase vaše zkušenosti. Dobře, rozvrácené rodiny jako příčina nějakých problémů, to jsme naznačili. Stává se vám, že vlastně příčinou problému je učitel, učitelka? Učitel. A jak často a co zajímavého se dá z toho vylouhovat? Protože
Vlastně jsem absolvoval celodenní seminář o agresi a agresivitě s panem Martinkem. A ten vlastně vyprávěl neuvěřitelné věci. Protože když každý z nás zažil nějakého šikanujícího nebo ponižujícího učitele nebo nějakého zpravodnutím debila, ale když čtete od člověka, který se prostě desítky let zabývá těma dětma, jak je vlastně ten výskyt bohužel jako hrozně vysoký, tak mě by zajímalo, určitě máte k tomhle nějakou ilustraci nebo varování, na co si my jako rodiče máme víc dávat pozor. Zase úplně nevím, jestli bych byl schopný zobecnit a není až tak častý, že by učitel byl to jádro pudla, ale zažil jsem na školách, že napříč třídama se všichni shodli na tom, že konkrétní učitel byl opravdu problém, byl to teda mužský učitel, byl to mocenský typ, který prostě opravdu jako takový ty nějaký schopnosti empatie a podobně postrádal a byl kompetentní osobou k tomu vzdělávání. Ale nevím úplně, jestli jako brousit takhle do nějaké terapie nebo poradenství pro ty žáky. Spíš bych možná to, co jsem chtěl říct, že ta zkušenost moje je opravdu o tom, že ten gender není až tak zásadní věc u toho učitele, ale že je to skutečně jako osobnostní výbava, ať je to schopnost zasmát se, možná jako odlehčit situaci, udělat to záživný. A třeba i k těm studijním čtenářským dovednostem mám takové jako případy, kdy jsem byl přítomný, kdy učitelka v první třídě se snažila naučit, že jo, prvňáčky, který neměla teda úplně ráda, protože je nechtěla, tak jsem chtěla naučit je číst. A samozřejmě já jsem teda tam chvíli asistoval u chlapečka, kterýho jsem si vytipoval na adaptačním pobytu jako před předškolním a říkal jsem si, to je chytrý kluk, šikovný, to se mi líbí, jak jako hezky pracuje. No a ona ho vnímala úplně naopak, že? Takže mě to zaujalo, snažil jsem se tam teda jako přidat. A on v podstatě potřeboval jenom víc péče, ale pro ní to byl prostě ten blbej kluk, co nečte. A přesně jsem si úplně říkal, jasně, a to je kluk, co nebude číst, přestože má všechny možnosti, dispozice. A pak jsem zase zažil učitelku, která to byla symfonie, když ona učovala. A tam i žák, který měl z Ukrajiny nebo odnikud prostě z zahraničí, tak vstřebával jazyk. A všechny děti četli, protože oni hráli fotbal. Na tabuli měli branky a dávali si góly a prostě četli úkol a když uspěli, tak dali gól. Jo, bylo to super, protože ty děti to vtahlo. A vlastně byla to paní učitelka, nebyl to pan učitel, přesto tam dala ty prvky toho života, bylo to pro všechny zajímavé, bylo to paráda. Takže jako a kde nabrat tolik osobností české společnosti, abychom vybavili každou třídu takovýmhle člověkem? Samozřejmě za ty peníze, které jsou ve školství, já si myslím, že muže, zdravýho muže, málo kdy nalákáme, pokud má rodinu a chce vydělávat, jako prošli, že pan kolega si myslím, že zatím myslím mládí, to nemusí tak pocitovat, ale nevím. Já jsem tím postažený, rodiče jsou učitelé oba. Jo, takže já jsem takhle tam už na dispozice. Ale jinak jako zdravýho chlapa, který prostě chce se cítit jako i, že prostě může zabezpečit rodinu a tak. Na ten plat já jsem ve školství dělal 3 roky základním. A jedna z věcí, co mě totálně demotivovala, krom toho, že ten systém prostě byl opravdu likvidující, jako školní psycholog mezi lidskýma kamenama, není komfortní pozice, tak za ty peníze prostě ne. Jako, fakt jsem vyhodnotil, že kdybych dělal tu terapii pro děti prostě v soukromí poradně, tak méně práce, víc komfortu, víc peněz. No, takže to je velká bolest. Není uniku od toho, že muž musí vydělávat víc? To je opět jako otázka pro všechny a výzva. Samozřejmě si myslím, že to se týká i žen a školní ne víc než dosud, ale ten muž víc než ta žena. Je jeho role, očekává se od něj, že bude. Že on vydělá na tu rodinu. Určitě ten motivační systém na všech úrovních škol je špatně nastavený v tomhle smyslu. To je spíš demotivační a jako funguje to skutečně tak, že to ty lidi odrazuje vůbec. Ale není to jenom to, je to samozřejmě spojené s tím, že lidi, kteří by v dnešní době rádi šli učit třeba i za málo peněz, tak nemůžou, protože nemají patřičný diplom z patřičných papíry a tudíž jsou prostě exkomunikovaní z toho školského systému.
To dokonce si uvědomuji, že to je skromný případ. Prosím. Já jsem jenom chtěl, vlastně asi ten muž to očekává, a já bych od sebe očekával, že dokážu tu rodinu uživit. A vlastně pro mě by to byla taková nějaká, řekněme, morální podmínka, a pokud se mi to nepovede, tak si prostě musím, a vnitřně to tak cítím, musím si najít takovou práci, kde prostě tu rodinu a ty děti a partnerku dokážu zabezpečit. V momentě, kdy by to nebylo školství, tak to školství, tak v tom školství nemůžu pracovat. Přibývá i mužů, kteří jsou ochotní se smířit s tím, že jejich partnerka vydělává víc. Když pořád jich je poměrně málo a část z nich se může realizovat i určitým způsobem ve školství. Třeba. Jestli mě Pavel nevrátí na zem a úplně do školství a úplně zase na praktické to, tak já si kladu ale tu otázku opravdu, kam naše vlastně společnost dneska pokročila, co se představuje pod pojmem správný pravý muž, co muži očekávají sami od sebe, co od nás očekávají, protože, dobře, tak feminizace školství není problém, absence otce přímo v rodině, protože musí vydělávat, je otázka, jestli je to problém, protože historicky někde bojoval nebo někde pracoval. Taky nebyli všichni chlapi celý dny doma a nevěnovali se dětem. Spíš jak je to teda s pocitováním té odpovědnosti? Má jít o peníze nebo jak má ten chlap fungovat, být vzorem, autoritou nebo co má vlastně na té rodině? Ani nevím, koho se zeptat, protože já to třeba nevím. No, určitě si myslím, že je výhoda, že do určitý míry se otvírá jistá možnost volby. Aby každý si mohl vybrat sám, co pro ně je důležitější, jestli být tím živitelem, co je celý den pryč až do večera, nebo tím, kdo prostě bude se realizovat víc v té rodině. Ale je to věc samozřejmě jakoby zase individuální, věc nějakého jakoby uspořádání té rodiny funkčního, aby to prostě vyhovovalo všem, kdo jsou v tom nějakým způsobem zapojení. A samozřejmě to zdaleka nelze zobecnit, protože i v dnešní době ten společenský systém jakoby tomu nejen napomáhá, ale samozřejmě jako je řada profesí a řada odvětví celý, že to takhle prostě ve svých podstaty nefunguje. Já nevím, mohli bychom se bavit o neexistenci částečných úvazků třeba v celých jako odvětví pracovního trhu, který, což je strašně důležitý faktor, který tohle to jako odkopává, ale právě to, že část jakoby těch představ, jak by to správně mělo být, už v mladších generacích odeznívá, tak nám dávají z toho. To znamená, je to nějaký výkyv, který přejde, protože mě napadá, jako kdyby tady výkyv byl, když je tolik rozvedených rodin, nebo co rozvedených, to ještě nemusí být ten průsel, ale opravdu rozvrácených se všemi možnými důsledky. A teďka už tady zaznělo, že kdysi prostě na povolání učitele měl monopol muž, lékaře mohl být jenom muž a tak dále a tak dále. Necítíme se, a protože si to ještě my starší pamatujeme v podstatě z dětství některé věci, jako jedno z mála z doktorek, jsem prostě jako dětská lékařka, ježišmarja, těch nebylo prostě kdysi tolik. Necítíme se, my muži, ohrožení tím, že nám prostě ženy vstoupily do toho veřejného prostoru a dokazují, že to zvládají stejně dobře a některé věci mnohem lépe, u kterých jsme si to kdysi neměli představit, jsem na to psycholog. Myslím, že si asi musí odpovědět každý muž sám, jestli se cítí ohrožen, protože já nic takového neprožívám a pak se velice vážím žen, který chtějí se projevit a dělat to, co je baví, co je naplňuje, a vlastně tam žádný boj nebo nic nevnímám osobně ani za skupinu lidí, s kterými se potkávám. A myslím, že opravdu toho pohlaví nehraje roli o gender. A mimo jiný, že jo, stejnopohlavní páry, které fungují, že jo, tak tam to můžeme vidět, že opravdu tam je o lidských kvalitách, jak se ty lidi setkají, takže... Dobře, ale já hledám nějaké svědectví o společnosti jako celku, jestli byl lepší systém, klidně ať tě mlátí denně, vydrží to s ním do konce života,
nebo to naše dnešní rozvolnění, jako jestli to přináší, určitě to přináší nějaké výhody, a jestli to má i nějakou odvracenou stranu, jestli tohle dokážeme změřit. Že když ten muž prostě skončí s rodinou a odejde na dobro, není žádná prostě sdílená výchova a podobně, jestli se nestává spíš prostou než ta žena, která prostě si dokáže na sebe vydělat a postarat se o ty děti. Jestli je tam nějaký významný společenský posun, nebo jsou to opravdu stejně jednotlivé případy, jako byl čtečný. Nevím, jestli to někdo z vás něco ví. Pravdě nějaký napad, tak si myslím, že některý typy by nebezpečí, protože ženy se nezměnily. Stejně tak jsem se setkával s tím, že žena, která nechce svýho muže, tak je totálně finančně závislá a bezmocná v tom, že má malý dítě. Když je dlouho ponižovaná, tak prostě, že se cítí tak super, že prostě ani si netroufá nějak vyklidit pole a žije v tom područí úplně stejně jako před 100 lety. Jo. Takže zdá se mi, že jsou jenom jako různý varianty, co se vyskytuje ve společnosti, ale ta lidská mentalita, nebo vlastně jsou ty lidi kvalitnější a pak s různýma defektama stejně jako byly vždycky a opravdu se to jenom proměňuje v čase. A mně přijde, že teda je hrozně vidět jako vliv mass médií, který přinesou ty informace. Že teď to jakoby zdánlivě vypadá, že je velikánský rozvrat, protože o tom prostě víme. Jo. Ale změření to před 100 lety nebylo, takže jo, to je otázka. Tak já jenom jako Český statistický úřad teďka vydal vlastně ty nový statistické čísla, tak my jsme s tím způsobem v České republice překročili ten legendární statistický rubikon. Tento rok jsem, nebo loňský rok se narodilo víc dětí mimo manželství než manželství, což je považováno za jeden z ukazatelů, jako vážný ukazatel, že ta společnost má nebo může mít problém. To, že vlastně jako je to takové jako číslo, které vím, že když jsem četl takovou chytrou knihu, která říkala, že Česká republika se k tomu přiblíží v roce 2017 až 2019, že jsme jako zrychlili. A mě spíš tam možná jako zajímá, jestli to mění třeba něco v té škole, jako že velká část dětí opravdu teďka vyrůstá v rodinách, která má jiné konstelace. Já teď hodně vnímám třeba rodiny, kde ti partneři si přináší do toho svazku děti z předchozích partnerských vztahů a najednou je to rodina, kde má šest dětí, protože nějak se to poskládá. A vlastně pořád máme, a teď jako upřímně, když se bojíme, že druhý stereotypy, pořád otevřeme ten slabikář, kde je ten mamka, taťka, kůl, holčička a jedou si jako, a teď ty děti to čtou od rána do večera v těch učebnicích. Jestli jako prostě není čas, jo, nějak jako s tím i pracovat, jo? Že najednou ta realita těch dětí je zásadně odlišná od toho, co jim předkládá. Já teda ještě jsem se chtěla zeptat, tím, že se ty děti nenarodí do manželství, to ale přece neznamená, že ten rodič s tím je sám, že jo? Že to je jenom prostě model a ještě jsem říkala, že to je problém, tak já jsem se chtěla zeptat, proč myslíš, že to je problém? to je z té zprávy České statistické úřadu. Ne, ale ty myslíš, že víc než 40% tím pádem to znamená, že je problém, nějaký problém. No, tak jako v čem vnímáte ten problém? To je ročnice České statistické úřadu, který jako říká, že to je považováno a na sociologii, teď si přizavím, myslím, že jako jeden z dva jako ukazatelů pro tu společnost důležitý, že se něco děje v té struktuře a že to přinese nějaké následky s tím, že my s tím nemáme zkušenost, takže já jako sám nevím. Pro mě to problém nemusí být, protože z velké části i v té realitě, když jsem pracoval sociální služba, velká část prostě, že to možná souvisí s tím, že se snižuje počet sňatků, což ale nepředpokládá, že ti lidi žijou sami, že prostě žijou spolu, nejsou sezdaní. Ale přece jenom jako pak, když se bavíme o těch sňatcích, pořád máme před sebou ty vzory, jako, že na to, to mě spíš zajímá. Já to nedokážu říct, jestli to je špatně nebo dobře. Já už to bylo dávno za mnou. Já jsem chtěl říct jenom, jako, že problém může být to právě, že jsme se odklonili od toho tradičního modelu, zatímco ta společnost dál jede nějakou setrvačností a očekává vlastně, jako, že rodina je maminka, tatínek a ideálně dvě děti. A je potřeba právě asi začít překreslovat ty obrázky v těch učebnicích, aby to trošku víc odráželo tu realitu. Ale samo o sobě zase asi není důvod předpokládat, že to, že je těch, i když, no,
školství. Samozřejmě to sebou nese určitá větší rizika, třeba v tom smyslu, že ty partnerské vztahy mohou být částí těch partnerů vnímány jako volnější tím, že nejsou podložený tím, ale zase... A nebo naopak. Já třeba ve svým okolí mám pár příkladů toho i toho druhu, kdy prostě partner z nesezdaného svazku jako usoudil, že je čas odejít a odešel, ale to není nějaký jako univerzální model, který lze interpretovat jako riziko jako týhletý společnosti. Ale myslím, že taky stoupá procento lidí, kteří si vlastně berou až po tom, co se narodí děti, jo? Což tam vůbec v té statistice není, jo? Že se mění ten tradiční model toho, pořídím si dům, pak si někoho vezmu a pak budu mít děti, že to vlastně opravdu. Spíš směřoval k tomu, že pro často nejen to, jako když se ještě jedna z těch témat, které jsme teda tady možná jsou ty vzory, nebo to, kde bereme představu o tom, co je správný a co ne, ať už jsme už nebo ženy, kdy to je jako v zásadě jedno. A vlastně najednou jako trochu teďka to začíná být takový jako víc, pro mě víc schizofrenický, jo, že velká část zpráv, které dostáváme z toho ve škole, které dostáváme u světu, vlastně neodpovídá té realitě, kterou žijí ty děti a vlastně i ta společnost. Jo, od těch genderových stereotypů až třeba, já nevím, já jsem teda viděl ještě učebnice, kde jsou, jako, které jsou nový a kde jsou jako telefony prostě takový ty klasický, jo, že jako v něčem prostě nějak udržujeme to celomanovský retro, ale vlastně v zásadě, jo, jako, že žijeme tu jinou skutečnost a já se tam třeba ve stavu těm klukům, no, že je, jako, jestli je důležitý o tom podávat zprávu nebo ne, jestli mám říkat svému klučíkovi ve školce, že prostě to, že mají ve školce paní učitelku, znamená, že nemá pomyslet na to, že by mohl později převzít její roli, nebo jo, nebo co si s tím počít. Stejně tak, jako, že prostě nemusí být táta jen to, že si někoho vezme, nebo naopak, jako, jo, tohle. Já bych se chtěl zase zeptat psychologa, jestli pro tu dětskou duši ten pocit stability, jestli vyplývá třeba z tlaku okolí a ten nemusí to tříletý dítě, to je v ale opravdu toho školáka na prvním stupni, jestli je to jenom tlak stereotypů, zlozvyk společnosti, že takhle to má být, nebo ten pocit stability stvrzený i sňatkem má nějakou zvláštní roli pro jeho prostě duševní pohodu. Jestli jste něco vypozoroval? To téma stability mě samozřejmě napadlo, jak jsem tak poslouchal diskuzi, ale já bych stabilitu nespojoval s papírem o tom, že jsou lidi sevdaný, ale spíš o tom uspořádání rodiny a o té funkci toho, těch konkrétních osob. To, že mám nějaké místo, kde můžu být, je určitě lepší, než když pendluji mezi mámou a tátou každý týden a musím se přát balit věci. Stejně tak mít svoje dva lidi, který miluju u sebe, je lepší, než muset čekat, kdy se zase uvidím s tím druhým, nebo jestli můžu, protože tam třeba ještě přijde další člověk do hry, který se mě nelíbí a najednou už vůbec nemůžu k tomu druhému rodiči. To jsou věci, které ty děti určitě znejistují hodně a hraje velkou roli a velký nekomfort přinášejí. Ale jestli jsou ty lidi sezdaný, si myslím, že opravdu je úplně... Na to jsem se nikdy neptal rodičů, jak se mají na to papír. Proč se jmenuji stejně, že jo? To mě nezajímalo. No třeba, když jsou sezdaní, není vyšší pravděpodobnost méně častého střídání a výměn a nových hledání? Možná je to méně vidět, to, co se děje v manželství, nicméně já jsem měl v terapii strašně obrovské množství, až mě z toho začalo být trochu špatně, když jsem pracoval v manželské poradně, žen, který říkali, že já mám ženatýho muže. A pak jsem si dělal takovou statistiku, protože on říkal, no, moje kamarádky to mají úplně stejně. Jakoby ženatýho partnera, věnce, prostě, jo, přítele. A vlastně mi z toho vycházelo, že pak začaly být ty případy, které měly s tím mužem pochopitelně rodinu. A když jsem žil v Asii a vrátil jsem se o to, tak jsem měl takovou smělou myšlenku, jestli to není takový pravdivější, to jejich mnohoženství, protože ty muže aspoň úplně deklarovali, že to je dítě. A samozřejmě to byla veliká nevole v té poradně tenkrát, když jsem to řekl. Ale já si prostě myslím, že to, že má někdo papír na to, že jsou manželé, že to znamená něco jako super, jo? Že to je záruka. Je to možná taková jako obezlička, že se někdo cítí bezpečně, nebo že to může zavřít oči. Samozřejmě rozvod je těžká věc, kolik majetku dneska. To je jedna z největších potíží, co ty lidi řeší, když se rozvádějí, tak je to takový, co ještě drží spolu, co moje zkušenost, samozřejmě můžete mít úplně jiný, ale
Dobře, nemáme společní majetky, snad nic se rozejde, to je něco, co mě tak přišlo do cesty opakovaně, ale že by kvůli tomu, že se nevzali ty lidi, často jsem se setkal s tím, že řekli, my se nevezmeme právě proto, že nechcem to kliše a nechcem prostě tu nepoctivost. My prostě spolu chceme být tak, že jsme se pro to rozhodli, a ne, že nám to tady nařizuje nějaká instituce, protože jsme si jenom, jo, takže to... Tady bych trošku zase já jako individualizaci, já se dozváděl kurej, nebyl problém, ale lidi spolu nemají papír jako manželství, ale už mají spolu hypotéku a ten problém vlastně je finanční. Takže já bych zase řekl, že majetkové závazky nemusí souviset s manželstvím, kde navíc dneska je možná předmanželská smlouva a podobně, že jo. To tady nemůže. Takže výsledek, já nevím, jestli už to budeme hnát k závěru, ale zatím mám pocit, že jsme se nedobrali k odpovědi na žádnou z těch otázek. Celkem jasně. Protože jsme se bavili, jak jsou ti kluci chudáci v těch školách. Co s tím uděláme? Možná jsou všichni chudáci v těch školách. Včetně učitelů. No právě. Že ten systém je celý takový možná. Já bych rozhodně zrušila známkování a šla bych k slovnímu hodnocení. Rozhodně bych to rozvolnila nějaký výstupy, nevím, která třída nesmysl. A to, že ten učitel má možnost volby, nemá, protože on může reflektovat to, že to dítě přemýšlí, kluk nebo holka, je to jedno, ale nemá ty výsledky a my furt jedeme na ten výkon a na ty výsledky. A to, že učitel má roli výchovnou a nejenom tu učící, to už se dávno zapomnělo. Takže prostě ten, kdo zrovna není výkonový typ, tak v tom školství vždycky pohoří. Odnese si škralouk nesebevědomýho žáka, respektive absolventa nějakého vzdělávacího systému a v tom běžném životě se strašně těžko uplatní. A to na jakýkoliv jako rovině. Já právě si nejsem jistý, jestli to není tím, že obecně naše společnost je postavená na výkon. Já když přijdu do práce a nepodám tam výkon, protože teda zrovna nejsem výkonový typ, tak mě prostě z té práce vyhodí a já za to nebudu dát peníze. A tím pádem, jestli náhodou ta škola by do určitý míry, neříkám, že se to neděje někde extrémně, ale jestli ta škola by do určitý míry na tohle to neměla připravovat. A na tu realitu té výkonovosti. A dokud ta naše společnost bude na ten výkon tak zaměřená, jako je, tak já si myslím, že ta škola na ten výkon prostě zaměřená být musí, protože když si budeme v té škole hrát, jak jsme všichni kamarádi a jak já tam teda napíšu, že se ten Pepíček snaží, no ta Anička, abych teda tady nezapaloval do stereotypu, že se ta Anička nebo Pepíček snaží, ale prostě mu to moc nejde, tak on pak jako jednou z té školy vyjde, udělá si teda hodně nějaký výuční list, ale pak mě špatně opraví auto nebo pračku, ale mě už vlastně jako toho zákazníka, který mu za to platí, bude dost jedno, tomu zákazníkovi bude dost jedno, že on není výkonový typ. A když jsme mluvili o alternativách, tak já bych jenom chtěla, když jsme u statistik, taky jenom zmínit jednu statistiku. Já jsem trochu poznamenaná valdorfským školstvem, že Valdorfský liceum v Praze 4 na Opatově v prvním srovnávání, jak dopadly maturity, dopadlo jako buď první nebo druhý, že má nejlepší výsledky a ve Valdorfství se rozhodně nejde na výkon. Jsou všichni podporovaní, jsou podporovaní hodnotový systémy ve vzdělávání, ale rozhodně ne výkonový a známkový. A zatím maturitně dopadly líp než všechny možné gymnázie, průmyslovky, ale s tím to všechno poměřovalo. Tady si myslím, že možná bychom mohli najít společnou řeč, když se budeme bavit o tom, že motivovat k výkonu ano, ale vyžadovat výkon za každou cenu hned ne. Protože ano, to dítě k tomu dojde samozřejmě, protože jo, musím si na sebe vydělat, ale že ten tlak na výkon a na známkování podle nějaké jednotné stupnice opravdu od těch 6 let, jestli to není přehnané. A hlavně i dneska ta snaha, která mě překvapuje, odkládat nástup těch dětí do té první třídy. Jako úplně až brutální a pro mě trošku šokující, protože jestli to ty děti nebrzdí nějakým způsobem. To už jsme se dostali trošku od dětkovýho tématu. No, je tam jakoby několik věcí, ale třeba jeden z důvodů často, kteří uvádí rodiče, což docela zajímavé je právě to, že nechtějí vystavit děti tak v blízkém věku tomu výkonovému prostředí, protože jsme jedna z mála zemí, kde ta první třída nemá tu adaptační funkci, tak jak třeba zahraničí, že velká část dětí se může srovnat, může má ten rok na to, aby nějakým způsobem si zvykla na prostředí, kde je třeba hodnocený.
A pak mně přijde jako zajímavý, že mě vlastně, když se bavíme o tom výkonu v té škole, přijde jako zajímavý, že člověk se k tomu, aby mohl být výkonný, někde musí naučit a může si dovolit to, že teda udělám v tom svém výkonovém výkonu chybu a můžu začít znovu, což ale české školy někdy opravdu připomínají ten, vlastně ty nemilosrdné korporáty, kde člověk udělá chybu u přijímacích testů na víceletý gymnázium a najednou jede jiný školský systém. Musím prostě jenom říct, že jako výkonnost já s tím nemám problém, nebo myslím jako obětí toho systému třeba. Ale myslím jako takový to, že opravdu mít školu jako místo, kde já můžu jako vyrůst, můžu si ten ošát to, co výkon znamená. A nikdo mi neřekne, hele, nejseš výkonej a v 10 letech končíš a místo opravování a budeš, já nevím, leštit pneumatiky, jo. Jakože jenom to chci říct, že možná to je to, jako to, co by mi přišlo zajímavé, kdyby škola víc plnila. To, aby tam mohl vlastně ten člověk, ten mladý, malý člověk začáteční, mít prostor se teda nějak dopracovat k těch svým výkonnosti. Ano, to je vlastně něco, kolem čeho se točíme všichni, co máme něco se školským společným někdy, ale ty jsi mi úplně jako nahodil tu hříšnou myšlenku, protože co když ty korporáty platí naše ministry školství, aby jim vychovávali ideální pracovní korporátníky? Protože to vlastně tak si to prakticky pojmenoval. Já říkám, je to jenom provokace samozřejmě, ale... Já myslím, že ministři školství se mění tak rychle, že tam není co. To byla samozřejmě racionalská. Ministři školství má práce, protože se rozpadlo. Ty lidský snahy se tam nestihnou prosadit vůbec, ale já bych taky ještě navázal na to, co bylo řečené v tom, že vlastně jednak bavili jsme se o tom, jak motivovat děti ke čtení, jak docílit toho, aby učitelé směřovali ty děti třeba podle toho, jestli jsou, jaký mají zájem k tomu, co budou číst. Moje zkušenost v poslední době je spíš takový jakoby ústup úplně od toho děti k něčemu jakoby vést. Jako kdyby ta běžná škola úplně rezignovala na to, že bude děti nějakým způsobem vychovávat, směřovat je k nějakým hodnotám, třeba co se týče třeba nějaký kolektivní historie, kolektivní paměti. U nás třeba ve škole, kam chodí moje dcera, tak vůbec není reflektovaný to, že jsou nějaký svátky jako v této země, že nejenom jakoby ty státní svátky, jako 28. říjen, 17. listopad, ale ani Vánoce, Velikonoce. Jako kdyby to vůbec ta škola neměla nějak jakoby ve svým popisu práce ty děti nějak jako socializovat tímhle tím způsobem. Takže pro mě už by byl velký luxus, kdyby oni vůbec ty děti k něčemu vedli v tomhle směru. Natož, aby ještě reflektovali to, že tam jsou nějaký chlapeci, který potřebují číst něco dobrodružnějšího a holčičky, který možná potřebují číst něco jiného, to už by byl úplný nadstandard. To je trošku letečka. Je to jakoby podle mě obrácená strana mince toho tlaku na tu výkonnost, který je obrovský i na ty učitele. Oni jedou jako nějaký šičky ve fabrice, který prostě musí ušít jako desatery kalhoty za dopoledne. Proč se proti tomu nevymezli? Proč neřekl, že to je špatně? Proč ten všichni jako stádo a posloucháme tyhle příkazy? Můžu se na to zeptat? Protože proč se před 25 lety nedíval na učebnice, jak jsou jinde? Proč to furt stojí? To mi řekněte, mě to zajímá. Jako já nejsem ze školství, já jsem Marš, jo? Ale jen, já jsem jakoby soukromník, jo? Celý život. Nechápu to, protože já si myslím, že byste se měli proti tomu nějakým způsobem postavit. Protože z těch dětí, třeba můj 14 let, jsem řekl přesně to, co jste říkal vy, že vychovávají vlastně, že nutí děti chodit v 8 školy, jsou tam do 5 a udají z nich ty řemeslníky nebo ty zaměstnance, který prostě jsou jak ovce. A to je, a když vám přijde 14 let jako s tímhle s tím, a že se ty škole nutí a měl by ještě v těch 5 přijít, přestože je načala něco nějaký spodě a ještě se učit. Jako proč, když v té škole nemá pocit, že se dovídělá něco, co má smysl? Proč si tam nic nevyrobí? Proč prostě to, co chybí těm holkům, podle mě v té škole? Tam je rezignace na tu praktickou dovednost. Na prostě. Možná jenom na takových
já možná jen jako, že z mýho pohledu prostě ta spoura jako probíhá, jo. Jenom připomenu, že ta diferenciace v tom českém školství je opravdu teďka fatální, že vzniká spousta soukromých škol, které jdou třeba spíš stříc tomu výkonnostnímu, ale taky se snaží o nějaké alternativní věci, když jste zmínili, že jste si založili školu. Chci říct, že třeba z mého pohledu, já jsem se bavil teďka se známou, která založila taky školu, Montessori školu, oni mají 2/3 kluků ve všech těch trojročích, které budou otvírat, protože prostě ty rodiče neměli kam je upíchnout, přesně asi z tohohle důvodu, co jste říkala. Takže myslím, že to probíhá, pro mě jenom jako někoho, kdo přemýšlí o tom celku, tak teď mám opravdu dojem, že už trochu ztrácím tím, že jsem si nezaložil skapitáry školu pro svý děti, že se nám jakoby rozbíjí to, co možná vy říkáte, zase to společný, jakože to vzdělání plnilo tu funkci, že ať si co chce říkáme, že něco je genderový stereotyp, něco ne, ale nějakou tu hodnotovou bázi nám dalo. A my jsme dneska v situaci, kdy velká část rodičů učitelů, že je ten rozpor, že vlastně neví, co je to společný, nedokáží se domluvit, rodiče jsou strašáky pro učitele, učitel je strašák pro rodiče a mezi tím jsou ty děti, ti chlapečky a holčičky a vlastně sedí v té škole a to, co pak k ním přijde, je dobře, pojďme počítat takovou tu bělou, nebo jak se jmenuje ta matematická sbírka, propočítáme těch 100 příkladů dokonce a jdeme domů, jo, že jako jo, myslím, že ta otázka možná než o klucích zní o tom, jak proměnit vůbec hodnotu je to školství. Tady připomenu třeba paní starostka Prahy 2 prohlásila, že škola zásadně nemá vychovávat, že to přece do školy nepatří. Tak to mi přijde i zajímavé, že celospolečensky nemáme ten konsenzus. Jo. Já se k tomu vrátím, nechám vás promluvit, ale já se k tomu vrátím. Já bych řekl, že to je dobře, že vznikají jiné školy, ale zároveň je to projev zoufalství. Je to prostě neštěstí svým způsobem, protože my jsme třeba tu školu založili po té, co jsme se 3 roky snažili z pozice rodičů zreformovat tu existující školu. Založili jsme sdružení, které mělo za cíl spolupracovat se školou, který absolutně naráželo na naprostou bariéru nezájmu, nepochopení a obranou reakci ze strany těch jako učitelů a vedení té školy, kdy oni se prostě báli, že jim chceme nějak jako rozvrátit to jejich, jako co oni celý život dělají a jak si dovolujeme jim říkat, když oni jsou ty učitelé, že by mohli něco dělat jinak, že by mohli používat jiné učebnice, jiné metody. I třeba jako nevinná věc zdánlivě, když jsme se snažili založit školní přírodní zahradu, tak což se vlastně jakoby netýkalo vůbec provozu toho vzdělávacího procesu, nebo velmi okrajově, tak prostě byla naprosto jako odmítnutá jako nějaký nepatřičný zásah do toho, že my si to tady nějak děláme těch 20 let a ještě si to dalších 20 let takhle chceme dělat, protože každá změna přece trvá 20 let. Ale problém je, že tohle je jako ten, že to je strašně super, že takové školy vznikají, ale jako tím se strašně rozevírají nůžky prostě mezi lidmi, kteří si tady to můžou dovolit, kteří mají takový štěstí, že mají prostě ty progresivní rodiče, ale prostě spousta jich jako nemá, že jo. A jako myslím si, že to je jako dost zásadní a už jako tohle vidíme už ve školkách, že jo, už prostě v předškolním vzdělávání, že prostě jako. Já se poměrně zásadně teda proti vám chci, pardon, ohradit, protože mě teď tady přijde, že tady teďka padly takový názory, pokud bych to zase zavedl do extrému, že jako dítě, které chodí do klasické školy, tak jako nikdy z něj nemůže nic vyrůst, protože prostě klasická škola je zlo a učitelé tam jsou zkostnatělí ještě prvorepublikoví, ale lidi to tak vůbec není. Jo, dokončil myšlenku. Je prostě spousta škol, i klasických, městských, sídlištních, jakýchkoliv fialových, modrých, různobarevných, kde prostě ty učitelé jsou prostě dobrý. A to se vůbec nevylučuje, to se tady že je spousta takových škol, ale když žijete ve městě, který má 10 000 obyvatel a má 2 školy, jedna je horší než druhá, tak vám to moc nepomůže, že někde jinde jsou dobrý školy. Jsou i části Prahy. Trošku si dovolím si ovládnout prostor a pak to přehrát na Pavla. Vlastně se omlouvám, já jsem se vám nepředstavil, jmenuji se Petr Gabal. Byl jsem 20 let novinář, pak jsem se 5 let motal v nějakých vzdělávacích projektech. A říkám to proto, z čeho jsem se stal teda lektorem mediální výchovy a prevence extremismu. Říkám to proto, že nemám takovou zkušenost s jedním kolektivem a s budováním vztahů v jedné třídě a to.
Zas už jsem prošel, řekl bych, hodně desítek škol v České republice. A to, co právě tady zaznělo od vás, jsem to chtěl trošku až ironicky okomentovat, že vlastně v České republice je spousta fantastických, úžasných státních škol. Akorát za cenu toho, že se tam píšou ty výkazy, jak se mají, a pak ilegálně dělají dobrou školu. To teď jsem schválně přehnal, ale tak trošku ilegálně, protože kdyby plnili všechny normy. A to jsou právě školy, kde ti žáci jsou spokojení, usmívají se, kde ty třídy jsou soudržné, kde se prostě místo šikany vidíte někoho někomu nějak pomáhat. Až extrémní případy, kde vám, jsem viděl jednu školu, kde přibylo 6 cizinců najednou. Máte 21 děcek ve třídě, z toho 15 původních, 6 nových, kteří neovládají jazyk. A ty ostatní děcka úplně spontánně prostě obklopí a věnují se jim půl roku, až prostě zapadnou. A umíte si představit zase jinou školu, kde jsou prostě totálně vyloučení, ponížení a špatně. Ale já jsem se chtěl vrátit k hodnotám a přehrát to na tebe. Pavel Košák, jestli to neúplně všichni víte, se mimo jiné věnuje otázka multikulturalismu, transkultury, interkultury. A teď je ta otázka v tom je, jak to my s těma hodnotama vlastně uděláme, jaký to jsou hodnoty. Jestli ta paní starostka nemá pravdu, že škola nemá vychovávat, když máme svobodu názoru, vyznání, k čemu ta škola má vychovávat. Co jsou ty hodnoty, které sdílíme? Odkaď pokaď. Smíme říkat Vánoce, abychom neurazili muslimy, nebo máme jako... Tam úplně nevím, kam jsme se jako společnost dostali. A jestli existuje shoda v tom, co je to, když už ne Vánoce nebo mír, tak aspoň co je elementární slušnost. Jestli ty představy, jako kdo je nařídí. Já jako nevím, jo. Myslím, že to je jako otázka té společenské debaty. A ta není. Nejsem tak, že to není, ta probíhá. Ale já myslím, že když se podíváme na to, co školy teď jako představují pro rodiče, já jsem taky rodič, váš můj rodič a školu děti prožívám na školku opravdu s nadšením a s velkými těmi. Myslím si, že všichni se shodnou na to, že to vzdělání je vlastně mimořádně cenné, že není v Čechách rodič. A to můžu opravdu říct ze své zkušenosti ani ten nejzápadlejší sociálně vyloučené lokalitě, ani většina romských rodičů prostě ví, že ta škola je důležitá, že důležité je mít jakoby, to vzdělání. A že je důležité, aby to vzdělání bylo dobrý, jo, nebo nějak jako i funkční, aby to nějak jako tomu dítěti bylo ku prospěchu. To, co mi přijde jako zvláštní, že my tu funkčnost často poměřujeme podivnými věcmi, jako jsou ty diplomy, červené různé barvy, nebo tím přeskočením maturity, proto podle mě takový velký humbuk kolem maturity, a že nejdeme jakoby do těch detailů a že se neumíme spolu jako domluvit. Jo? Myslím, že to, co jste popsal vy, že rodiče se cítí ohrožení tím, se omlouvám, to teď nepodsouvám vám, ale se cítí ohrožení nebo cítí ohrožení svých dětí tím, jak školy teď fungují, ať už je to, co se učí, jsou blbosti, že se učí moc se děje cokoliv. A školy se, učitelé se cítí ohrožení tím, že tam přichází ti zdivočelí rodiče, kteří si přečtou nějakou příručku o svobodné škole a teď tam chtějí zavádět svobodnou školu. Oni mají nějakou praxi, nějakou dovednost. A teď vlastně často sedí spolu v té jedné místnosti, já to znám střední schůze, a první čtvrtka je ruda hrůzou, co řeknou rodiče. Rodiče už čekají, co se ta blbá paní učitelka řekne. A teď tam jako, teď vlastně se baví o těch stejných dětech, o dětech, který chtějí taky dobrý známky, zajímají spousta věcí, mají třeba nějakou obtíž, jsou někteří divočiši, někteří si chtějí učit něco jiného, ale vlastně se nedokážeme domluvit. Jakože už na tom mikroúrovni té třídy jsem zažil neuvěřitelné historky, které nechci tady vykládat, někteří znají z nich kolegů. A tak mě tohle to přijde. Víš, jakože možná než jako se baví o těch velkých hodnotách, my máme skvělý školský zákon, máme vlastně opravdu, myslím, jsme vyprodukovali spoustu takových chytrých materiálů, máme tradici, ale prostě se o tom neumíme bavit a domluvit. Jo. Od fakult, přes školy, rodiče se na to nedokáží. Já jsem jezdil s dětmi na ty pískoviště a bylo fascinující poslat, jako z mála otců se tam vysedával a prostě ty diskuze byly už takhle před nástupem do školky byly neuvěřitelné. A to domluvit se vlastně, která školka je dobrá na tom našem sídlišti, už bylo velké umění. Jo. Každý jsme očekávali něco jako jiného a
pak v školce to pak vypadalo, že jsme byli všichni spokojení, protože to bylo celý jinak. Jo. Tak jenom jako, že myslím, že to je, jako, že mě se baví o těch velkých hodnotách, tak se opravdu baví o tom, jak se na ní domluvíme, jak tu školu udělat. Já jsem jako velký zastánce toho, že by ta škola měla fungovat nějakým jako integrujícím způsobem, že je v pořádku, když do školy chodí co nejpestřejší skladba dětí i rodičů. Konec konců dokážu samozřejmě tolerovat i to, že učitelé jsou různí. Jenom mi připadala někdy, že vlastně jako kultura deníku Blesk mezi učitelama je jakoby převažující. Což samozřejmě má různý důvody, nechci to nějak zlehčovat. A opravdu mi nedělá dobře to, že vlastně jako vznikají školy, které vlastně v dobrý víře tohleto pravidlo, jako že by prostě ty děti měly už na základě poznat děti z různých společenských poměrů, jako děti z chudých rodin, děti z bohatých rodin a tak dále, vlastně jakoby nemůžou ze své podstaty dodržet, protože zkrátka jsou nucený fungovat v jiném režimu než ty státní školy zřizované obcema, které mají prostě peníze na svůj provoz a nemusí vlastně vybírat žádné příspěvky od rodičů, který si samozřejmě některý rodiče nemůžou dovolit a tak dále. Takže myslím si, že prostě je důležitý, aby se jakákoliv škola zajímala o to, jakým způsobem vlastně ty děti integrovat, jakým způsobem je učit nějakým společným jakoby, zásadám slušnosti, tolerance, respektování. A samozřejmě už to není jako desatero přikázání, jako to bylo někdy dřív, ale prostě myslím si zase, že není tak těžký se shodnout na některých jako elementárních principech. A určitě třeba i té odlišnosti. Dobře, nebudem říkat, že Vánoce jsou jediný, na Velikonoce jsou jediný svátek, který má smysl slavit. Teď prostě na západě, kde ta společnost je rozmanitější, tak je běžný, že se slaví všechny svátky, všech náboženství, že se to ty děti učí. Ano, my máme Vánoce, ale tady tvůj spolužák má já nevím, Ramadán a jako, jo, to přece není tak těžký tohleto nějakým způsobem pojmout a naučit se to. Jestli se můžu vespat do debaty, ještě vám řeknu, že mám 4 dcery. A ty starší vyrůstaly v době, kdy se mi ekonomicky lépe dařilo, protože byly vlastně do britské školy v Praze, což jim umožnilo vlastně mít právě ten dan té pestrosti národnostní, náboženské, nevím, jaké chcete, etnické. U té čtvrté už se mi nedaří tak dobře, tak chodí do státní školy, kde ale má zaplacené prostě rozšířené vyučování angličtiny. Tím pádem ta třída je úžasná a pro mě fantastická v tom, že z těch zase 22 dětí je českých asi 14, a zbytek jsou prostě Číňan, Vietnamka, Rus, Maďarka, Němka a Čechokanaďan, kterýho táta prostě nemluví česky vůbec. Jsou jí různě vypadají, to je fantastické, ale vlastně zase to nenaplnilo ten ideál, který zmiňoval pan Vorochodský, protože oni vlastně nemají tu jaksi, jo, je tam někdo, já jsem takový jako vyčerený člověk a pak je tam fotbalista, milionář, ale zase tam chybí dítě z rozvrácený rodiny a chudý, protože tihle prostě do té třídy ten poplatek navíc nedají, nemají na to. Takže je otázka, jestli to jde opravdu univerzálně skloubit a jaké až obětavosti toho fakt jako ředitele, učitele je potřeba dosáhnout, protože fakt jako ten člověk by musel suplovat i faráře, i okresního tajemníka, i školního inspektora, úplně všechno. Že prostě ty nároky, které klademe na školu, jak je zaplacená a vybavená dneska, jsou obrovské. Na to bych chtěl slyšet reakci učitele, který to stejně dokáže třeba přes to všechno.